Tak dobrý den. Je asi už po šestý, tak můžeme zahájit. Já vás tedy vítám na zasedání zastupitelstva obce Hrdějovice, které je čtvrté zde na obecním úřadě v Hrdějovicích, konaného dne 19.1.2023. Zasedání bylo řádně svoláno, informace podle paragrafu 93 o obcí byla na úřední desce obecního úřadu zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dnů, a to od 12.1.23 do 19.1.2023. Současně byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Je nás přítomno všech 11 členů zastupitelstva, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Zápis dnes bude dělat zase Honza Samohýl. Bude znovu pořizován zvukový záznam a přistoupíme k určování ověřovatelů, což jsou, jestli se někdo přihlásí zase. Petr, jeden, Pavel, druhý. Takže rovnou můžu přečíst usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice určuje zapisovatelem Jana Samohýla a ověřovateli Pavla Holomela a Petra Slezáka. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže pro je 9, zdrželi se Pavel a Petr. Usnesení bylo schváleno. Pak je schválení programu. Program byl vyvěšený, takže jestli s ním někdo má nějakou změnu nebo nemá, tak máme nějakou připomínku nebo návrh na změnu. Nemáme. Takže přečtu zase usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje následující program zasedání. Bod číslo 1 zahájení, bod číslo 2 schválení programu, bod číslo 3 kontrola zápisu, číslo 3 ze dne 15.12.2022, bod číslo 4 schválení zadávací dokumentace na zakázku malého rozsahu na dodávky, dodávka sekačky na trávu se sběrem. Bod číslo 5 je ustanovení hodnotící komise pro posouzení a hodnocení nabídek a pro posouzení kvalifikace v souvislosti se zadávacím řízením na zakázku malého rozsahu na dodávky, dodávka sekačky na trávu se sběrem. Bod číslo 6 je smlouva o zřízení věcného břemene služebnosti inženýrské sítě spočívající ve zřizování, provozování a udržování vedení komunikační sítě na pozemku parcelní číslo 475/7 a číslo 993/37. Bod číslo 7 jsou finanční záležitosti, bod číslo 8 je různé, bod číslo 9 je diskuze. Kdo je pro? Všichni, nikdo se nezdržel ani nikdo nebyl proti, takže usnesení bylo schváleno. Bod číslo 3, kontrola zápisu, číslo 3 ze dne 15.12.2022. Tady, co bylo z minulého zápisu, tak vlastně ty akce, které tam byly k podepsání nebo k projednání, tak neříkám, že jsou vyřízený, probíhají, ať je to jsou ty věcní břemena plus žádosti, takže je ta služebnost. Takže všechno je to nějakým způsobem rozjetý. Tady asi do tohohle bodu bych zařadil, očekáváme nějakou námitku tady od pana Hajkla, takže... Já jsem podal námitku jako ověřovatel, že nemůžu ověřit záznam, jelikož v bodě 4 zápisu bylo uvedeno tvrzení, ale zdůraznil, že v případě nesouhlasu by měly být uvedeny jasné důvody k negativnímu vyjádření. To nezaznělo a ani se to nedá nějak odvodit z toho, co bylo předtím řečeno. Dále potom ještě k bodu 11.4. Tvrzení. A výsledkem tedy je, že se zatím nic nevyřešilo, a pouze projekt daný problém neřeší. Toto tvrzení nezaznělo a nevyplývá ani z toho, co bylo předtím řečeno. Takže proto jsem nemohl
ověřit správnost zápisu. Já nechám, jestli někdo chce nějakým způsobem reagovat. Já jsem asi, si myslím, v pondělí byla pracovní schůzka. Já jsem si myslím, že jsem se k tomu asi řekl dost. Já jsem se k tomu už nějakým způsobem vyjádřil, jak bych si asi představoval zápisy, jak by měly probíhat z tohohle jednání. Shrnu to v krátkosti. Každý ty zápisy dostal jako přílohou. Každý se na to mohl teda podívat, mohl se k tomu nějakým způsobem vyjádřit, nebo může se k tomu vyjádřit. Reagovat, budeme o tom hlasovat. Za mě teda, já jsem se vás ptal, myslím si, že vaše jako zdůvodnění, nevím, jestli je dostačující pro mě nebo ne. Já jsem na to reagoval, teda opakuju, tím, že tyhle ty věty, co jsem tam napsal, tak není, za mě to není přepis komunikace, která tady zazněla nebo nezazněla. Za mě je to formulace daných věcí, které se odehrály. Takže větu, nemám to před sebou, já opravdu už se s tím úplně doslovně nebudu to nějak rozpitvávat, ale za mě věta, která v daný okamžik nic s těm lidem neřeší, na tý si trvám a na tý prostě stojím, je to věc, která, já jsem řekl, že s daným projektem jsem seznámen, což je pravda a danou situaci bychom řešili pouze nějakým způsobem, nějakou úpravou toho projektu. A že to daný situaci neřeší těm lidem ten problém, který tam vzniknul v té polní ulici, tak to si myslím, že je pravda. To, že jsme na to zpracovali projekt, nechali zpracovat a zatím jsme ho nerealizovali, tak to těm lidem tu vodu z té zahrady neodvede. Takže za mě to je problém, který to nevyřešil. To je shrnutý v té větě. Kdybychom tady měli rozpitvávat další a další konkrétní věci, které s tím jsou souvisí, nebo které s tím souvisí, tak bychom se vlastně dostali k tomu problému, který tady vznikl na té pracovní schůzce. Nevím, jestli ho tady mám teda znova opakovat, záleží na vás. Ale vy mi tvrdíte, moje otázka zněla, co na té větě není pravda. Jo? Co na té větě je lež. Lež na to není nic. Lež je to, že nezazněla z mých úst, že to je konkrétní přepis. Takže to, že to je pravda a je to obecný shrnutí té dané situace, tak si představuju nějaký informace pro občany, který se mají dostat z toho zápisu. Není to pouze přepis toho, co jsme tady pověděli a nepověděli. Ten zápis má obsahovat nějaké konkrétní věci, které tady probereme a které by si ty lidi měli přebrat, které by se mohli z toho zápisu dozvědět. To, jestli tady já budeme řešit, že jsem přiběhl nebo přišel, to si myslím, že jsou věci, které nám úplně nepřísluší a myslím si, že nás dost zdržují. Já mám jako dost práce s tímhle tím souvisí a to, aby jsem tady řešil dva nebo tři dny se zabýval nějakým komunikací mailovou, jestli tam bude tato věta nebo nebude, si myslím, že je dost zbytečný. Takže prostě dospěli jsme k závěru, nechám ještě se každýho k tomu nějakým způsobem vyjádřit. Říkal jsem, budeme prostě o tom hlasovat, zápis je jasně daný, takže jestli se k tomu ještě nějakým způsobem chce někdo vyjádřit, tak prosím, ale jestliže zaznělo, zatím nic nevyřešilo, tak nic je, že to nevyřešilo nic. To znamená ani řešení ty situace projektem nebo čímkoliv jiným. Kdyby tam bylo řečeno, ten projekt nevyřešil tu stávající situaci reálně. Pane Hajkl, a když do této doby nic nevyřešil, tak nevyřešil nebo vyřešil? No, zatím. Samozřejmě vyřešil. To, a co vyřešil? Tu přípravu. Na tu přípravu. Realizaci. Pane Hajkl, já se vás zeptám. Ten projekt, který je zpracovaný, přišel někdo teda, se s tím seznámený s tím projektem? Četl jste ho? Tady byl představený. Já se vás ptám, jestli jste s tím seznámený, když o to takhle bojujete. Projekt jsem viděl, který jste promítal, a viděl jsem tu podrobnost toho projektu. A myslíte si, že někdo na začátku šel, ten projekt teda, když ho dělal, a zeptal se majitelů těch pozemků, jestli vůbec je schopná realizace na tomhle pozemku něco dělat? Nevím, jestli na jakým konkrétním pozemku, ale... No, tak když se o to takhle zajímáte, tak byste se o to měl zajímat. Já ověřuji, jestli to, co tady... No ověřujete, ale vy se perete za větu, jestli v daný okamžik něco vyřešil nebo nevyřešil. A za mě nevyřešil ten projekt. Tato věta tam nezazněla. Ale to není o tom, jestli tam ta věta zazněla. Já jsem vám přece říkal, že to je obecný shrnutí. Ani to není shrnutí, to, co zaznělo v té diskuzi nebo v tom tvrzení. Tak jakým způsobem chceme dělat zápisy? Chceme dělat, že někdo udělá vždycky citaci, tak napíšeme. Pan Hajkl řekl, Radka řekla, Suchan řekl. Tak to chceme dělat, to nebo obecnou formou, počkejte, nebo obecnou formou,
třeba ulice Polní, řeší se, je zpracovaný projekt, řeší se to s majiteli, jako je soused, tomu dal svolení, vy vůbec možná ani nevíte, že tam nějaký kabel u toho baráku, kde se to muselo nechat vypípat, že jo? To vím, proč jste to říkal. Jasně, ale tak ale nebude, já to nechci, počkej, já to nechci, ty občané, já to nechci vůbec, ale my jsme se nechtěli vůbec dostat do této situace, aby jsme si tady přece říkali, jestli tenhle tento udělal, nebo tento neudělal, nebo to udělal toho hodně, nebo toho udělal málo. Když tady přece šlo, ta informace od nás byla pouze taková, že je tady na to zpracovaný projekt. Což je v pořádku, jestli tam někdo udělal něco navíc, anebo míň, to nikdo z nás vůbec nerozporoval. To říkám až teď na základě vašich tady těch dotazů. Ale já jsem se s tím projektem seznámil a rozhodli jsme se, protože tady přišla nějaký dotaz, kdy se to bude dělat. Tak jsme si přece řekli tady s Petrem, s Vláďou Bendu a tak dál, že to zkusíme udělat co nejrychlejc. Proto jsme se rozhodli, že to upravíme, nebo neupravíme, nebo to vůbec nepoužijeme, ale uděláme provizorně to odvodnění podél plotu. A věta, která zazněla, že ten daň, protože se Radka byla za to, že tam potřebuje mít, že ten projekt už za její doby byl zpracovaný a že už vlastně se to vyřešilo, za mě se to nevyřešilo, protože se zpracoval sice projekt, hodil se do skříně a čeká se na to, že se udělá železniční koridor a ten to tam přeruší. Kdy ten železniční koridor bude? Za 5, za 6, za 8, za 10 let? Nevíme, kdy to bude. Proto to uděláme provizorně. Proto jsme teďka řekli tu informaci, že se momentálně nic nevyřešilo. Na to jsme reagovali. Pouze z toho vašeho důvodu té věty. Protože vy jste dal nějaký námitky a kdybych já na ně nereagoval, tak tady budu zase vypadat, že tady vlastně už je všechno vyřešený a nic se tady teďka neřeší, že my tady vlastně jenom slízáváme tu smetanu. Což není pravda. Proto jsem na to tímhle tím způsobem reagoval. Ale jinak bych tady vůbec nic neřešil tímhle způsobem. Takže jestli vy tvrdíte, že ta věta tam nezazněla, ano, máte pravdu, nezazněla, ale ta věta bylo shrnutí těch následných informací, které tady byly. A proto teďka nemá cenu asi o tom vůbec nějakým způsobem polemizovat. Nechám vám každému prostor, jestli se k tomu vyjádří a pak budeme hlasovat o tom, jestli budou všichni pro tu vaši námitku, kterou chcete, aby tam zazněla, nebo zápis bude v té podobě, který jsem podepsal já, který podepsal Honza jako zapisovatel a který podepsal pan Bauer jako ověřovatel. To jsme mluvili jedné námitce a ta druhá byla v tom tvrzení, a to tam nezaznělo, ani se to z toho nedá uvodit. A teď už opravdu... Že z důvodu nesouhlasu musí být jasně uvedeny důvody k negativnímu vyjádření. A to nezaznělo, ani se to nedá odvodit nějakým volným přepisem. Já bych možná už jako tuhle... Já jenom chci říct, že zápis by měl, tady se řeší to, ale zápis podle zákona, že... Jakýho zákona, Radku? Prosím o tom, že zápis má být to, co se řeklo. A podle jakého zákona? Když tady, že to podle nějakého zákona, tak podle jakého zákona? V žádném zákoně není zápis, ten zemědělský zápis. Dokonce by stačil jenom pouze usnesení. Tak pokračuj. Pokračuj. Podle zákona, no. Já jsem tě přerušil. Tak... Já nejsem ve škole, takže bych jenom teda chtěla dodat, a nejsem zkoušená teď tady momentálně. Takže jenom chci říct, že ten zápis by měl kopírovat to, co zaznělo, tím je tečka, zamouvětou a jestli se, nikdy jsem neřekla, že se to vyřešilo, ale tam bylo, že to bylo připraveno, ten projekt. A jestli měl chyby, to už je potom dál v realizaci nebo v těch dalších krocích, které měly být udělány. Takže jenom to chci říct a víc se k tomu nebudu vyjadřovat. Nejsem u zkoušky na státnice. Z obecního práva. Já jestli můžu, já si myslím, že to je takový jako slovíčkaření, jestli se to řeklo nebo neřeklo, tak význam tohoto, ale dělat ty zápisy úplně přesně, co každý slovo nebo každou větu, to asi to není třeba. Není třeba, tam jsou ty ověřovatele, že je tam ten zapisovatel. Myslím si, že i každý zastupitel se pak může vyjádřit k tomu, vlastně může si to pak vyžádat po schválení a může vyjádřit námitku, jestli opravdu to, co tam v tom zápisu je, odpovídá těm skutečnostem. Jestliže je tady nějaký tvrzení, který skutečnostem
neodpovídá, nezaznělo, tak já to nemůžu ověřit. Není problém, pokud ostatní ten pocit mají, že to odpovídá té situaci, co byla, a chápou z toho, co zaznělo, že to je správně, no tak o to tu máme hlasování a pokud se všichni ostatní vyjádří, že to zaznělo, tak je to tak. Tak já vlastně říkám, aby opravdu tuhle debatu jako posunul k tomu hlasování. Všichni to dostali, já jsem udělal tu sérii těch 6 zápisů, aby se viděli, co se tam měnilo a neměnilo. Můj názor je takový, že ten zápis pro občany, aby měl nějaký smysl, má zaznamenat ty základní obecní témata, aby se probírali 15 stránkama stenografického zápisu, asi smysl nemá, nehledě na to, že máme i možnost celého záznamu a na YouTube kanále si každý občan, kdo bude chtít vidět celé naše zasedání, si může zhlédnout. Proto bych posunul tu debatu, právě protože jsme seznámeni k tomu hlasování jako takovým. Já se můžu, bych se k tomu ještě krátce vyjádřil. Já jsem samozřejmě taky pro, aby třeba ten zápis byl stručný, jo, není asi důvod tam rozepisovat se jako ve městě, že zastupitel XY řekl a přímá citace, že jo, tam k tomu používají i nějaký sofistikovanější nástroje. Ale srovnal bych to jenom s jednou podobnou situací, vlastně si to bylo v červnu, řešila se na zastupitelstvu figura, a tam jsme narazili vlastně na obdobný problém s tím, že v té roli ověřovatelů vlastně už nevím, kdo tam si Peťa byl tenkrát. A řekl bych, že ty jsi to jen to taky tenkrát dost značně podpořil, protože tam v tom zápisu byly skutečně jakoby odkazy právě na tu dovysvětlenou pro toho občana na nějaké jakoby skutečnosti, který, jo, že prostě něco proběhlo, bylo tam něco jakoby doplněno tak, aby to bylo pro občana jasný. Nicméně tenkrát, myslím, že si to byl ty Peťo, si bazíroval skutečně na odnětí toho části textu s tím, že to tam nebylo. A to není případ, co no, řešíme. Není, já to jenom jakoby... To vyprávíš jenom o něčem jenom. Tenhle ten případ ne, to jakoby, není. Já nevím, jestli si Petře pochopil, co jsem do teďka říkal. Já netvrdím to, že tam tato věta zazněla. Já tvrdím to, že ta věta je shrnutí té události těch informací, co tady jsou následně, co jako se staly. Takže tahle ta jedna věta není moje citace. Ta věta je, že ta daná situace to neřeší nebo nevyřešila. A to je prostě fakt, který je. Takže jestli se tady budeme jako dohadovat o tom, že to je tak nebo tak, teďka tady opravdu z června si nevybavuju, co tam, co jsem tam jako nechtěl, že tam bylo nebo nebylo. To opravdu nevím, to se omlouvám. Ale tohle opravdu jako je přece... Tahle ta jedna věta, o který teda se tady teďka bavíme, tak je dvě věty, o kterých se bavíme, tak je opravdu shrnutí nějakých informací. A je to, já jsem se vás ptal, jako jestli připadá vám to, že to je lež, nebo je to nepravda ta věta? No není, ne? Já se ještě můžu dokončit teda to mluvit. Ta rozdíl je v tom, že kdyby já jako zapisovatel k tomu dodal další informace, o kterých jsme se vůbec nebavili. To je ten případ tom černu, odkazy na ty zápisy zastupitelstva. Tak to je špatně. Ale to není tahle situace. Tahle situace je, že se bavíme o tom, že polemizujeme o nějakých větách, jestli chceme, aby to bylo pouze zhrnutí toho tématu pro občany, anebo jestli chceme stenografický zápis. A já jsem jednoznačně pro to zhrnutí pro ty občany, a to je to Petrova věta. A v tomhle smyslu jsme udělali ten zápis, jsem já udělal ten zápis. Jo, a já už bych opravdu to posunul. No, nesouhlasím samozřejmě s tím svým vrzením. Já tu situaci považuji za srovnatelnou, protože... Tam jsme nedodali nic dalšího, nebo já jsem nedodal nic dalšího. No a tam samozřejmě zazněla z vaší strany vlastně výtka tohoto typu, že diskuze byla... Já myslím, že teďka, jo. Asi bychom to měli posunout dál, jo, teďka prostě budeme hlasovat o tom, co... O něčem nezbylo třeba hlasovat. Ještě až bude diskuze, tak to ještě tak probereme, ať se trošku posuneme. S tím, že teda skutečně ten hlavní argument byl na jednání zastupitelstva, toto nezaznělo a záznam, nebo respektive zápis, by měl reflektovat vlastně to, co bylo na tom zastupitelstvu. Ne to, co... Jenom znovu říkám, zápis může mít na jedné straně pouze usnesení.
jsou opravdu zápisy velmi věcné, třeba v Úsilni. Třeba v krajích českých má taky velmi věcné zápisy. A někdo, jako máš pravdu, třeba na městě v Českých Budějovicích je stenografický zápis. Nevím, kdo si to prohlíží nebo čte, ale my máme výhodu YouTube kanálu, takže kdo chce si to poslechnout celý, tak může. My směřujeme, nebo já jako zapisovatel, dokud jsem zapisovatel, chci to zapisovat tím obecným, základním, přehledným způsobem, aby ten občan si to mohl přečíst. A proto já už bych navrhoval teda pokračovat ještě technickou. To, že se to nahrává, dá se to na YouTube, to tam dneska je, zítra to tam být nemusí. Navíc ještě nevíme, jestli se ten záznam zdaří. Může se stát, myslím, že jednou se stalo, že byl nějak zvuk špatný, že se to nemělo umístit na kanál, takže to vůbec bych nebral jako nějakou podporu toho, že se občani to můžou prohlídnout. Jedině, že bychom dělali to, že zvukový záznam, který se pořizuje, by byl přikládán k tomu záznamu, co je vlastně písemný a dáváno na nějaké úložiště. V tom případě potom se opravdu může zapsat pouze výsledky nějakého hlasování. Ale teď teďka slyšel, že vůbec tam nemusí být tedy ty přepisy, tam stačí v tom zápise, stačí být ty usnesení. V případě, že by zvukový záznam byl doložen, tak není třeba, občan by byl informován. Tak si to vemte na starost a udělejte ty zvukový záznamy. Já s tím problém nemám. Zvukový záznam pořizujete. No já pořizuju, ale, tak si, ale vemte si na starost teda to archivování. To archivování, uložit to na úložiště. No, a jako je to vyřešení, jo. To už si myslím, že pokud by to bylo nedílnou součástí zápisu, tak už by to podbíhalo, myslím, skrtačnímu zákonu. Proto já se do toho pouštět nechci, z toho důvodu. Tak jako proto říkám, jestli to někdo si to chce vzít jako do kompetence, tak ať vyřídí veškerý tady ty regule, které jsou s tím spojený a můžeme to archivovat. Já proti tomu nic nemám, já se tady nestydím, jestli mě někdo natáčí nebo nahrává, mě to problém nedělá. Já tady neříkám nic, za co bych se styděl. Můžu se splést, přiznám chybu, řeknu, že jsem to třeba neudělal, já s tím problém nemám. Proto říkám, že jestli to někdo chce tím způsobem dělat, tak ať to dělá. Ale já už si takovou jako věc navíc brát na triko nebudu. To je celý. Takže jako... To byl návrh. To byl návrh jenom. To by musela být asi změna jednacího řádu. To je poměrně jako komplikovaný. Včetně jedí archivace. Jakoby, no. Možná by se to dalo určitě by se tím vyřešilo ta diskuze. Já bych jako... A určitě by to zjednodušilo vlastně ten písemný záznam. Jo, ale jako nepomohli bychom asi úplně občanům. Můžeme teda popojet, zbývá k tomu ještě někdo něco k tomuhle tomu. Dostali jste fakt všichni ty zápisy, tak já bych přešel k tomu hlasování, ať to prostě dopadne tak nebo tak. Buď se to přepíše, nebo se to nepřepíše. Má k tomu někdo něco? Nemá. Takže já přečtu. Návrh usnesení je, že zastupitelstvo obce Hrdějovice rozhodlo, že námitkám Petra Hajkla ze dne 19.1.2023, což je dnes, proti zápisu číslo 3 se vyhovuje. To znamená, že kdo bude pro, souhlasí s panem Hajklem, kdo bude proti, nesouhlasí s panem Hajklem, a zároveň bude platit, přijde v platnost ten zápis, který jsme podepsali my. Pokud se někdo zdrží. Takže poprosím o hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo se nezdržel, takže usnesení nebylo schváleno. Takže tím pádem platí zápis, který se vytvořil a byl podepsaný. Takže se posuneme k bodu 4. Schválení zadávací dokumentace na zakázku malého rozsahu na dodávky, dodávka sekačky na trávu se sběrem. Dostali jste všichni zase v příloze zadávací dokumentaci, takže na veřejnou zakázku, na tu sekačku, nikdo mi neposlal nějaký připomínky zpátky, jestli k tomu někdo něco má, tak jestli se k tomu ještě, jestli chcete něco doplnit nebo nedoplnit, po případě, jestli ne, tak rovnou zase přečtu usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje zadávací dokumentaci na akci dodávka sekačky na trávu se sběrem. Kdo je pro? Nikdo není proti, ani nikdo se nezdržel. Usnesení bylo schváleno. Zároveň jste dostali
seznam dodavatelů na akci Sekačka, takže se zeptám ještě, jestli k těmhle těm dodavatelům, co tu jsou, jestli někdo má ještě třeba nějakýho dodavatele, kterýho bychom měli ještě oslovit. Pokud ne, jsou tam tři, který vlastně splňujou podmínku týhle ty zakázky, takže jestli někdo má nebo nemá. Tohle je konkrétně zakázka postavená vlastně na tuhle tu Sekačku. Další firmy, co jsou, tak to je ten jiný druh Sekačka. Je to tak. Takže. Ale jsou tam jako možnosti prostě jich víc, takže to opravdu je to potom v kompetenci toho, kdo dá nejnižší nabídku. Takže jestli ne, tak přijdu zase k usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje následující seznam přímo obeslaných dodavatelů na akci dodávka Sekačky na trávu se sběrem. Což je Uniagra.cz, sídlo Tý nad Vltavou, Jarošovice 790, ZTech společnost s rušením omezením, sídlo Slapy, číslo popisné 144 a Importér SRO, sídlo Březová, číslo popisné 130. Kdo je pro? Všichni, nikdo se nezdržel. Nikdo nebyl proti, takže usnesení bylo schváleno. Další na to navazující je ustanovení hodnotící komise pro posouzení a hodnocení nabídek a pro posouzení kvalifikace v souvislosti se zadávacím řízením na zakázku malého rozsahu na dodávky dodávka Sekačka na trávu se sběrem. Měla by se určit tříčlenná komise, takže jestli někdo plus teda náhradník, kdyby někdo vypadnul, tak ať nemusíme zase řešit v rychlosti nějakým způsobem, kdo bude členem. Takže jeden člen, tříčlenná, jeden člen komise, který veřejnou zakázku tuhletu má na starosti, předseda komise a ještě jeden člen komise, teda plus náhradní člen komise. Tak jestli se někdo přihlásí jako členem komise, výborně, Honzík. Já se tedy přihlásím na předsedu komise a kdo se přihlásí na náhradníka? Já. Tak tři máme? Tak kdo bude teda? Tak Peťo, ty jsi tady. Tak zase dáme Peťu, protože jsi tady to. Takže dáme. Nebo... Tak počkej, tak kdo je náhradní? Peťa Slezák. Ale po případě, když tak můžeme tam dát, já nevím, můžeme tam dát dva členy, kdyby někdo onemocněl, tak dáme koho? Kdo bude druhý náhradní? Kala Severu. Takže já přečtu usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice ustanovuje hodnotící komisi pro posouzení a hodnocení nabídek a pro posouzení kvalifikace uchazečů na zakázku malého rozsahu na dodávka Sekačky na trávu se sběrem. Předseda komise Petr Stejskal, člen komise dr. Jan Hrbáč, člen komise Jan Hinek a náhradní člen komise Petr Slezák nebo Jiří Severa. Kdo je pro? Ještě jednou? Všichni, kromě... No, všichni, výborně. Takže nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, takže usnesení bylo schváleno. Tak, jdeme dál. Dalším bodem je smlouva o zřízení věcného břemene služebnosti inženýrské sítě, spočívající ve zřizování, provozování a udržování vedení komunikační sítě na pozemku parcel číslo 475/7 a číslo 993/37. Tady už jsme taky zase dostali jste všichni v příloze k tomu konkrétní informace, kde vlastně žádost je to v místě, co se vlastně jde na makro. Ať to trošku jenom přiblížím, jak se udělaly ty nový tři dvojdomky. Jestli k tomu někdo má zase nějaký info, ať to tady úplně nerozebíráme nebo nějak to nerozpitváváme.
Můžeme přejít k usnesení, nebo chceme to nějak ještě? Je to celkem jasný, že to jsou vybudované ty tři nový vodu. Tak. Je to tam síť k tomu. Takže já přečtu. Usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice schvaluje uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti inženýrské sítě spočívající ve zřizování, provozování a utržování vedení komunikační sítě číslo 15/2/2022/H20 se společností Starnet SRO se sídlem Žižkova 226/3 České Budějovice na pozemku číslo 475/7 a číslo 993/37 v katastru Hrdějovice za jednorázovou náhradu 10 000 korun českých plus DPH. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu Petra Stejskala administrací věci a podpisem příslušné smlouvy. Kdo je pro? Nikdo není proti, ani se nikdo nezdržel, takže usnesení bylo schváleno. Dalším bodem jsou finanční záležitosti, takže tady předám slovo Pavlovi, který se do toho pustí. Já mu když tak nějak doplním. Nebo... Chtěl bych vás seznámit s finanční situací obce. Takže nahoře na prezentaci vidíte stavy na účtech. Takže když to vemu celkem, na všech účtech máme 38 600 000 korun. S tím, že jsou dva typy účtů, je to běžný anebo terminovaný, takže na těch běžných je asi 2,5 milionu a na terminových účtech je 36 milionů korun. Pak bych vás seznámil s příjmem a výdaje k 31.12.2022. Takže příjmy, schválený rozpočet 24 milionů 700 tisíc korun, plnění rozpočtu 33 milionů 180 tisíc korun. Proti to jsou výdaje, schválený rozpočet 38 milionů 500 tisíc korun a plnění rozpočtu 27 milionů 800 tisíc korun. Tak, to jsou stavy na účtech. Dále zde máme rozpočtové opatření číslo 19/2022, které bych vám chtěl dát pouze na vědomí a bylo schváleno. A to rozpočtové opatření, takže máme zde na straně příjmů, se jedná hlavně o daně. Takže jestli to tam Honzo posuneš, ať nemusíme číst prostě veškerý ty daně, nebo jestli to chcete přečíst, já si myslím, že to je zbytečný. Na to přečti. Takže zvýšení daně z příjmu fyzických osob 44 700 korun. Daň z příjmu fyzických osob 30 700. Daň z příjmu fyzických osob s výběrem srážkou 31 900. Daň z příjmu právnických osob 1 000 000. Daň z příjmu DPH 81 900. Pak jsou tady správní poplatky, daň z příjmu z loterií, nemovitostí a pak tady paktovné od Čevaku 17 000 korun. Dále tady snížení příjmu, to je ten statek vlastně, toho, tam byl nějaký prodej toho statku, tak tam je snížení té daně. To je na nový oboře, no? To je na nový oboře. To je jedna část, pak jsou tady ještě ty příjmy. Vyúčtování NVI nájemců, to je ta ta firma keramice, kde ten končil, že jo. Takže tam to jde minusem. Pak jsou tady nájem za sedačku. A pak jsou tam nějaké fotokopie. Proti tomu jsou výdaje, kde byla navýšení o 59 000 korun výdaje na službu a správu lesa. A pak jsou tady přesuny. Přesuny jsou tady z elektrické energie na pohonné hmoty 5000 korun. Pak je tady přesun, to jsou ty dar Jihočechům. Tak se to přesouvalo vlastně z ten příspěvek z krajského úřadu, třeba 5000 korun. A pak jsou tady dotace na provoz hasičů. To jsou ty tři body, celkem 20 000 korun. A poslední přesun je tady z drobného hmotného majetku na kancelářské potřeby 7120. Dále zde další bod. Měli bychom schválit střednědobý rozpočtový výhled na rok 2024 a 2025. Nahoře ho máte na prezentaci, takže na rok 2024
je plánovaný výhled příjmy 30 milionů, výdaje 31 milionů 200 tisíc korun a rok 2025 příjmy 31 milionů a výdaje 31 milionů 183 tisíc korun. Další bod. Tady musíme, tady bude usnesení. U tohohle toho střednědobý rozpočtový výhledu. Takže já přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje střednědobý rozpočtový výhled obce Hrdějovice na rok, na roky 2024 až 2025. Kdo je pro? Všichni, nikdo se nezdržel ani nebyl proti, že usnesení bylo schváleno. Dále proběhla inventura v konci minulého roku, takže bychom na základě vlastně doporučení inventární komise by se měl vyřadit drobný dlouhodobý majetek a pak je tady ještě podrozová evidence. Ty jednotlivé částky a ty předměty máte nahoře, takže tam by taky mělo být usnesení, ne? Mm-hmm. Jo? Zastupitelstvo obce Hrdějovice na základě inventury majetku k 31.12.2022 souhlasí s vyřazením drobného dlouhodobého hmotného majetku z účtu 028 bez příloha a s vyřazením majetku z podrozvahové evidence bez příloha. Kdo je pro? Nikdo není proti a nikdo se nezdržel, takže usnesení bylo schváleno. Tak a posledním bodem bychom měli projednat vyřazení pohledávky ve výši 1635 korun s již zaniklou firmou, která vlastně v roce 2017 měla u nás pohledávku výši 17 000 korun a bylo to rozdělené nějakého splátkového kalendáře a poslední splátku těch 1635 nezaplatili. Takže buď půjdeme na nějakou právní a soudní cestou vymáhat tuto pohledávku, ale jakož ta výše je, není zadematelná, ale ty výhody soudní a právní by byly daleko vyšší, tak jsme se domluvili, že bychom tu pohledávku měli vyřadit z evidence. Takže to je zase usnesení. Jestli k tomu ještě někdo má nějaký doplnění nebo ne? Asi by se to nevyplatilo, no. Takže musí k tomu být usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice souhlasí s vyřazením pohledávky v částce 1635 korun českých k 31.12.2022. Již zaniklá firma Exas nezaplatila v roce 2017 fakturu za energie v celkové částce 17 135 korun. V roce 2018 byl vytvořen splátkový kalendář. Dlužník splácel měsíčně po 500 korun českých. V září 2020 přestal splátky platit, v roce 2021 byla na adresu dlužníka zaslána opakovaná výzva k úhradě dluhu. Dlužník na výzvy nereagoval, není zde předpoklad úhrady pohledávky. Kdo je pro? Všichni, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Usnesení bylo schváleno. Tak, děkuji. Tak, pak je teda už bod různé. Zde teda začneme rozhodnutí o pořízení změny územního plánu. Máme tam tu přílohu. Tady je to teda... Jsme taky dostali všichni nějaké vyjádření k tomu. Je to teda dlouhý, takže já si myslím, že nevím, jestli to úplně budu všechno číst, ale všichni jsou s tím nějakým způsobem obeznámený. Já bych navrhoval, že bych právě z tohohle důvodu. Vlastně ten text je usnesení, pak je tam text vlastně z jakého důvodu navrhujeme neschválit teda změnu územního plánu, kde je právě vidět ta historie toho příběhu. Byl obeznámen, že se o tom bude jednat dneska, na jednání teda nepřišel, ale může se právě podívat do toho záznamu, kde by měl zápisu, kde by měl být nějaký věcný záznam. Tak já bych navrhoval, Petře, kdybys to přečet. Já vlastně tenhle ten text potom dám do zápisu. A nebo můžeš... Já bych řekla, že mě to jako
No, nebo aspoň těch zápisů. Jinak, abyste věděli, že tohle bude teda zápis. Hlavně kvůli... O co se jedná vůbec, který je to... Tak to pozemek? Ten pozemek, no. Tak velkou. Ještě jenom řekni, prostě, co to bylo. To bylo součást toho, jak tam... Tak v krátkosti, tak než to tam najdeš, tak já teda možná, když tak někdo doplňte, abych se do toho nezamotal úplně. Obec Hrdějovice vlastně dostala žádost o pořízení změny územního plánu. Na změnu využití pozemků z ploch zemědělských na ploch umožňující realizaci komerčních služeb. Bylo tam nějaký územní rozhodnutí, bych se tady nedostal do nějakého, že to teďka tady povídám a řeknu to v skutečnosti jinak, jo? Takže teďka mě tady bude. Takže prošvihla se tam nějakým způsobem nějaký termín, kde se to... Jeho, ano. Aby se to... Tak. On pozemek původně byl vlastně zastavitelný. A tak jsem to pochopil já, tak to asi bylo... Získal územní rozhodnutí, nějakým způsobem na něm nepokračoval dál, nechal pozemek pod tím územním rozhodnutím, vlivem toho, že se na daném území nic nedělo a z realizací plánu 4. železničního koridoru daný pozemek vypadl z územního plánu a stal se vlastně zemědělskou půdou. V tu chvíli vlastně nějakým způsobem zase zaktivoval a domáhal se toho, že na daném pozemku má povolenou stavbu, kde se vedlo jednání na krajském úřadu a na stavebním úřadu, který mu to vyvrátil. On tu situaci pochopil a na to vlastně navazuje to, že podal na obec žádost o to, aby se pozemek, nebo aby se na daný pozemek pořídila změna územního plánu a stal se opět zastavitelný. To je dnes takový dostav. A tím, že teď byla změna územního plánu, tak tady dochází k té kolizi toho, že znova otvírat územní plán. Odkazoval ještě na nějakou dohodu na tom letos, tam stejně taky nic není, takže... A tím se to, co bylo i kraji a magistrátu města a tam to bylo zamítnuto. A i to odpověď je, že obec Hrdějovice má dostatečné množství zastavitelů výstavy. A nemá v současné době realizován takovou dopravu, kterou by mohla generovat novými plochami pro výrobu. To pak bude i v tom textu, který si třeba přečte právě pan Smetana. To možná na doplnění pro ty lidi, co o tom neví vůbec nic, že to územní rozhodnutí, že to sahá někam vlastně na konec 90. let. Jo, že je to skutečně velmi stará záležitost. A dalo by se říci, že desítky let se tam tedy nic nedělo a de facto po 20 letech teda přišel, že s tím chce něco dělat a začal se domáhat tedy. Takže my se můžu přečíst usnesení teda. Zastupitelstvo obce Hrdějovice rozhoduje, že žádosti o pořízení změny územního plánu podanou Michalem Smetanou, zastoupeným Miloslavem Smetanou, nebude vyhověno. To je, pořízení změny územního plánu nebude zahájeno. Kdo je pro? Všichni, nikdo se nezdržel, ani nebyl proti, takže usnesení bylo schváleno. Můžu jenom ještě v kontextu té naší diskuze předchozí. Abyste věděli, že tedy dám právě proto, aby ta historie byla zřejmá i proto, takže ten v zápise bude to, co jste dostali, to, co jste viděli teda teďka zobrazení. Jo, i když to přesně Petře nezaznělo. Když se to tady řekne, že tam bude vloženo text, který tady byl zobrazen, s tím asi problém nic. Jo, dobře, děkuji. Bude tam v bodě taky škola volejbalu. Každý, že přijde později, někdy po půl sedmí. Takže je to jako, to je jedno. 8-2. Takže, pan Pavelko už je tady, výborně. Tak jestli jste připraven, tak já jsem si vás nevšiml, jak jste velký, tak jsem vás přehlíd. Takže jestli vás můžu poprosit, budete to chtít nějak něco promítnout, nebo stačí vám takhle ten slide? Přehodíme body. To není, to jsou pro mě body jenom. No jo, dobrý.
Takže já tedy přivítám pana Popelku, který je nájemce vlastně tělocvičny naší. A on by vás chtěl seznámit vlastně s nějakou činností za rok 2022. Takže nám to nějakým způsobem odprezentuje a můžete začít. Kdyby tady vlastně umožnil vlastně seznámit, říct vlastně to, co jsme tam vlastně vlastně dělali v hale v Žijovicích. Vlastně jsme tam, jak jsem psal v ročním pronájmu, tak mám vlastně svůj první rok. Dělali jsme tam ty činnosti, které bych tady nechtěl jakoby do jednotlivých podrobností rozebírat. Jsme moc rádi, že tu halu můžeme využívat. Myslím si, že i všichni ty nájemci nebo ty další, kteří to využívají, tak jsou velice spokojení s tou halou, kterou tady vlastně máme. A my máte. My se snažíme, aby byla ta hala co nejvíce zaplněná. Samozřejmě někdy to jde, někdy to nejde. Přes léto prostě víme, že všechny haly prostě nejsou zaplněné, ale to je prostě úděl hala. Na druhou stranu potom zimě ten zájem byl lepší. Prostě z mnoha spolků. Jsme taky moc rádi, vlastně, že tam vlastně začaly chodit i děti z Radiovic. Zatím tam máme 10 vlastně dětí z Radiovic, které jsou přímo od nás, které tam chodí. A věříme, že do budoucna se přidají další. Samozřejmě pro kluky je lepší jakoby fotbal v uvozovkách, ale pro holky třeba volejbal si myslím, že je dobrá volba a v tom bychom chtěli pokračovat. Taky jsme tam vlastně v loňském roce dělali nějaké investice vlastně díky tomu, že jsme to vlastně od vás měli pronájmu, dlouhodobým pronájmu, tak jsme mohli žádat o dotace a uspěli jsme vlastně u dotace o ochranné sítě, které tam vlastně tu halu rozdělují na tři části, což je výborná věc nejen pro nás, pro volejbal, ale i pro školy, které tam ráno chodí. No ale jsme tam vlastně udělali jakoby hřiště, tři hřiště na volejbal a jsou tam sloupky, takže pro nás je to výhoda, že když jsme tam trénujeme volejbal, nebo když tam jsou jiné akce, tak se dá pořádat víc osob se tam bude to může zapojit. A k tomu jsme tam vlastně udělali ještě čipový systém, protože jsme sice scháněli nějaký lidi, osoby, které by nám tam dělali správce. Měli jsme tam vlastně jednoho nebo dva lidi, kteří byli spojeni s Radiovicima, ale by tam dlouhodobě nevydrželi. Tak jsme tam měli potom ještě další možnost, ale nakonec jsme nevyužili, tak je tam vlastně fyzický správce. Není s tím, že to leží na nás, na druhou stranu. Já vím, že ta pozice správce tam je prostě víceméně sedět v kanceláři, jenom se dívat prostě, jestli svítí světla. A za to zase ty představy třeba, které tam bývaly správce, tak byly nad naše možnosti a radši jsme to investovali do nějaké vybavení haly, aby to využili všichni. A další věc je vlastně, že do tohoto roku bychom to chtěli zase jakoby zlepšit ty služby. A jednou z těch věcí je, že tak chceme pořád víc akcí. Třeba teď jsem se domluvil s Alešem Valentou, který dělá pro Českou televizi pořád Víčata, že přijede sem v květnu natáčet prostě přímo pořád, což si myslím, že je superová věc i pro Hrdivice, jako by pro ten sport samotný. Dále vlastně budeme dělat dva velký turnaje. Na jeden turnaj vlastně nám teď slíbila záštitu i paní primátorka Českých Budějovic, slibuje vlastně v prosinci, to chceme udělat i mezinárodní turnaj volejbalový. Potom chceme sem dotáhnout italského trenéra, jednoho z nejlepších trenérů prostě na světě, který dělá ženský volejbal, aby motivoval prostě ty naše hráčky a další akce jsou připraveny. A jedna věc vlastně nás tam jakoby trošku trápí na druhou stranu, nebo ne trápí, ale kterou věříme, že můžeme posunout jakoby dál a to je vlastně ta hala je nová, je superová, prostě, ale ty světla nahoře, které vlastně jsou tam postavené, tak ty nejsou prostě využitelné, nebo prostě jsou využitelné, protože tam je vlastně pět řad světel, dohromady 46 světel, a když se to pustí na plný obrátky, tak to žere prostě 18 kW za hodinu, což je masakr, a potom by se vlastně ten pronájem musel jakoby zvedat, tak proto my to používáme na dvě pětiny. Všichni jsou s tím seznámení, ale někomu se to v uvozovkách 100% nelíbí. A tak jsme se velili i s panem Suchanem, že jsme to rádi posunuli jakoby dopředu. A tady to je vlastně jediná věc, kterou bychom třeba i v letošním roce my vlastně jako škola volejbalu mohli požádat o dotaci, protože krajský úřad vypsal dotaci vlastně na infrastrukturu, na modernizaci a vybavení prostě jakoby i sportovišť. A tam, kdyby jsme jakoby zapsaný spolek byli možným kandidátem nebo prostě možným příjemcem tady té dotace, ale jsou tam prostě podmínky, které jsou docela jakoby pevně svázané zase s tím, že to není jakoby jen tak, protože třeba když jsme objednávali ty sítě, tak ty byly za 90 tisíc korun, když jsme to dělali tu objednávku, nebo vlastně jsme měli tu nabídku prostě v prosinci, ale v červnu, když jsme to potom montovali, tak už to bylo o 20% víc. Prostě. Takže jsme to jakoby investovali samozřejmě, my jsme schválili investaci na 40% jakoby tady těch nákladů, tak jsme to jakoby udělali, ale tady ty světla už není na částku 8 tisíc, ale prostě máme nabídku teď od firmy renomovaný, která vlastně dělala i sportovní halu v Budějovicích nebo plavecký bazén a třeba u plaveckého bazénu, jak říkali, že po 7 měsících se jim to jakoby zaplatil, že díky tomu, že tam předtím měli prostě halogeny, který prostě zatopili i temelínu, tak se jim to už vrátilo. A tady ta jejich nabídka, která je prostě
kolem 800 tisíc korun, ale teď nevím přesnou částku, proto ještě ladíme. Já budu ještě zítra na krajský úřad, tak tady ta nabídka by znamenala 50% úsporu prostě nákladů. Jo. Jako ještě tak do toho vstoupím, protože halu vlastně s panem Popelkou mám na starosti případně, když by se tam něco řešilo. My jsme taky poptávali nějaký firmy, to jsme vlastně spolu už komunikovali, spíš jenom pro občany, aby věděli, protože s tou situací těch světel jsme seznámeni, jak říkal pan Popelka, nedokážu přesně, kolik je tam těch světel, teď úplně vyčíslit, ale my jsme to poptávali na 3 firmy, jsem to posílal. Bylo to i s chytrou domácností, že by se to samočinně řídilo, takže to vycházelo od, teď si vybavu, matně 350 tisíc a jedna varianta byla taková, že by vyměnili jenom ty zářivky a druhá varianta byla vlastně od firmy, že by vyměnili celý pruh těch světel, že by se to kompletně celý odstranilo a dalo pryč. Jestli se pamatuju teď přesně z toho mailu, a když jsem to komunikoval vlastně s těma danýma firmama, tak vlastně ta investice, která by byla, tak roční úspora v tomhletom řádu, ty čísla vlastně, které jste nám vydal, tak by byla 80 tisíc ročně. Jo, takže je to vyloženě o komunikaci a spíš na to sehnat nějakou formou toho grantu, kdy je to jako řešitelný, protože my jako obec budeme mít jako zájem, abyste tu tělocvičnu provozoval nadále. Určitě nechceme asi variantu, abyste nám utekl kvůli tomu, že jsou tady drahé energie. Ono se to asi potkalo u všech těch sportovních činností nebo odvětví, ale tady ta forma je a pracujeme na ní. Ještě jedna varianta je, že jsme tam zvažovali i soláry, jestli byste tam dali uchopit vlastně ta plocha té haly, tam není úplně malá a je to vlastně jedna z variant, která by částečně živila tu halu. Vlastně jenom tady ty varianty vlastně, kterou teď máme, jakoby, kterou ještě jako nemá fyzicky jakoby na stole v rámci projektu, kdyby to vlastně, že by to mělo potom jakoby dálkové prostě dálkový ovládání, protože se nám občas stane prostě, že někdo přijde, prostě zapomene prostě zasunout a to je zbytečný prostě, aby se tady to stávalo. Samozřejmě se snažíme co nejvíc tady být, co nejvíc těm nájemcům prostě vysvětlovat, ale není to jednoduchý. A vím, že takovýhle systém je prostě právě i na Plaveckém stadionu, že se takový chválí, že tam to umí jako daleko víc věcí, ale na druhou stranu tady ta možnost, která by vlastně byla k dispozici, tak ta by mohla nabídnout vlastně i vyšší světelný výkon, jako nejenom ten stávající, který je na 100%, takže ten stávající 100% plus ještě další, protože já věřím tomu, že zítra mám ještě jednání a chci, aby se tady u vás v hale prostě konal jeden sport olympiády dětí a mládeže, což je největší sportovní akce, která tady bude v Jihočeském kraji za dobu Jihočeského kraje, která by měla být v roce 2024 a na té olympiády dětí a mládeže potom je Česká televize a já, protože i komentuju v televizi, takže vím, že oni mají prostě jiný standardy, oni nepotřebují tolik luxu, ale oni potřebují ještě o 30% víc luxu. A že by tam prostě tady v té variantě bylo prostě nasvícení, takže by tam potom mohla snímat v televize, což si myslím, že zase plus pro tu halu. A obzvlášť, když ta třeba ta dotace, neříkám, že dotace prostě může být 80%, ale třeba 50% dotace od krajského úřadu se může dostat. A od té osoby, která to má na starost, tak mám jakoby příslip jakoby ústní, že tam je velká šance, že tady na tu modernizaci toho osvětlení by se ta dotace mohla dostat. Ale má to jednu z podmínek, jedna z těch podmínek je, že musíme mít jakoby souhlas jakoby majitele té haly. A jsou tam jakoby další podmínky, ale to bych nechtěl tady jakoby obzadívat. Je podmínka délky nájemní smlouvy? Minimálně na 5 let. Že my to sami řešíme ty u sportovců, vlastně s nějakým pozemkama, co to zazní asi na příštím zastupitelstvu. A tam je třeba desetiletý nájem je jakoby podmínka. Nesmí tam být povinně hůta třeba jeden rok, což vlastně teď se jim umožnit nemohli. No. Takže proto se tam nabíjí. Tady je 5 let musí být smlouva a 3 roky prostě bychom tam jako měli být. Takže je to z hlediska udržitelnosti, protože ta dotace, jak se poskytne, tak je důležitý, aby ten sport se tam znovu zachovával a vlastně jste nám třeba neutekl. Čemu bychom se chtěli zavázat, protože jak říkám, jsme jako s tím spokojení. A už i děti se nám naučili, který jako není jednoduchý přesvědčit, prostě zbudili to, aby se někdo projížděl, nebo máme třeba děti i z kamenného újezdu a ty než prostě jsem doskáčil, tak jim to chvilku trvá, ale už jsme jakoby našli ten mix prostě toho, aby jsme jakoby sem dostali a jsou spokojení a hlavně potom jakoby to krásná hala jako jedna z největších tady do Českém kraji. Ta alokace je poměrně vysoká, na to zrovna koukám, že tam je 20% spoluúčast, to asi víte, že jako vás jako. Tak to dalo do konce ledna, podání té žádosti. Je to do konce ledna, podání té žádosti. Ty dotace jsou upraveny, že vlastně v loňském roce, jak jsme mohli žádat vlastně do ty sítě, tak letos prostě jsou asi 3 nebo 4 programy jakoby ořezaný na druhou stranu. Některý se jakoby navýšili, nebo jsou jakoby, tam se dá dosáhnout na víc peněz prostě. A já, protože sedím jakoby v té
krajské komisi, tak vidím jakoby do toho, jakoby do toho, jak je to postavení, a myslím si, že to jakoby spousta i třeba Slavoji říkám pořád, pojďte do toho, vím, že to dostat jakoby víc peněz. Já jsem seděl třeba v hodnotící komisi, která potom jakoby určovala ty peníze a Slavoji mohl dostat i z desítek tisíc víc peněz, kdyby tam víc prostě poslal. Bohužel jsou segmenty dotačních titulů právě bohužel vašem odvětví, které jsou i vypsané na 14 dní. A to je zrovna tady ten případ, který se řeší teď, myslím, od 17.1. do 31.3. a musí být vlastně ten projekt vždycky připravený 17.1. No, to je příjem. Ale já to třeba teď odbočím trošku od vás, že to směřuju třeba na vlastně Slavoj, který má taky na starosti, tak ty by si rádi požádali případně o nějakou dotaci, ale oni ví, že zpracování ty dotace stojí nějaký peníze a oni vlastně nechtějí do toho rizika, protože ten rozpočet klubu je není 10 milionový, že jo, takže pro ně i 10 tisíc je prostě nutný výdaj, jo, takže z toho důvodu nemají třeba připravit nějaké věci, ale ty tam na tom pracují, aby se nějaké věci změnily. No, jak jsem říkal, do těch 30 milionů, jestli to dobře zaznělo, já to vím teda, jak to funguje, ale vy ostatní mysli, takže vy nepotřebujete správce, protože tam máte kamery a ty vám sledují. Jasně, jsou tam kamery a ty čipy vlastně mají škola, prostě mají další jakoby ty účastní, ty vlastně ty nájemci a vlastně každý má svůj čip, takže on když tam přijde prostě, tak se jakoby otevřou na druhou stranu, nikdo z toho týhle se nedostane, protože ta klika jako se nedá promáčknout, jenom my máme vlastně čip na akce, kde se to jakoby uděláme tak, aby ty lidi tam mohli chodit tam a zpátky, tak každým nemusíme otevírat. A s tím, že já se dívám pravidelně na kamery, my jsme tam vlastně každý den tam jsme, prostě my jsme tam 8 hodin denně, ale každý den tam jsme, takže vidíme tam toho, jaký tam je. A zatím musím teda říct, že ve městě se občas stane, že se něco ztratí, ale tady jakoby zakladku na něco, že tady se nám nic neztratilo a že to jakoby funguje dobře. I ty jednotliví, ty nájemci mezi sebou si vycházejí stříž, prostě, že chodí do těch šaten a nějak se tam jakoby na to nestřetává. A s úklidem nemáte problémy, to je u těch nájemcích? Tak jakoby snažíme se uklízet, o to jsme se jakoby bavili na té první zkuse, snažíme se uklízet co nejvíc prostě, samozřejmě, že občas vždycky se tam nějaká drobnost stane, protože když to tam byla urvaná, nebo prostě dveře nám proběhne někdo dveřná, tak potom se snažíme to vyspravit a vlastně i ty nájemci si myslím, že přesně, že se tý hale chová jakoby slušně, že tam není nikdo, že by prostě přišel a koupil do světa jakoby na schvál nebo takhle. My jsme na začátku s panem Popelkou řešili, vlastně jste k tomu perfektně přistoupil, musím velmi pochválit, ale nedaří se nám tam v jedný sprše, co jsme spolu řešili, odstranit, ať se to tam řeší jakýkoliv způsobem, tak je tam smrad vlastně jako, že je tam něco špatně vyřešení. Takže jedna sprcha, jak bych nazval, jaká to byla? No, naproti tomu malému sálu jedna z těch. No, a tam, ať se to řeší jakoukoliv formou, tak nedaří se. No, je to všechno. Ona je málo využívaná, ale na druhou stranu. Ona je hlavně řešená, protože je vlastně uzavřený prostoru, kdy tam není ani možnost jakoby okna. A, no, nejde to nějak řešit zatím. No. Na něco přijdem ještě. Nějaká aktivity pro obec? Aktivity pro obec, tak chceme tam zase, nebo chtěli bychom zase společně jakoby vám nabídnout možnost jako využít tý haly určitě na ten dětský den. Bavili jsme se o tom Peniskovým případně bálu nebo klesu, což teď asi není úplně věc, která by se mohla uskutečnit, protože k tomu je potřeba dalšího vybavení a třeba, prostě jak jsme se bavili, tak ta podlaha prostě na to tancování stojí minimálně milion, k tomu by bylo potřeba spousta koberců, spousta stolů, spousta židlí a podle mě je to i pro obec jakoby věc, kterou si jakoby jen tak jakoby nestáhnou od někak, že by na to se chtělo třeba dlouhodobě připravit a chtěli s obcí dělat vlastně nějaký takový společný den prostě jakoby pro děti, pro sportování. A bavili jsme se o tom se Slavojem vlastně, že v létě vlastně, jak děláme to soustředí, tak třeba tam něco takového vymyslet. Jinak obec samozřejmě pohrát může jako do té haly kdykoliv, prostě jakoukoliv akci prostě dát. Jo. Tam samozřejmě teď to jakoby obsazení, ale když nám dáte 14 dní dopředu, tak prostě ten termín tam vždycky jakoby najdeme, že tam ta akce může proběhnout a to si myslím, že v tomhle třeba fotbaly se teď využívají i chlapi, kteří původně nechtěli, tak to teď začali využívat s který má na starostu mládež, tak to jsme dobře domluvení. Tam pořád běhají ty vlastně v rámci našich hodin, když my jsme tam, tak vlastně oni jednu třetinu využívají pro ty nejmenší. Bavili jsme se o tom, že i vlastně i Dynamo měla problém, že jim spadla vlastně nafukovačka, tak jsme nabízeli možnost taky třetiny hřiště, ale ty si našli problém někde jinde, jakoby v centru města. Jakou máte v tuhle chvíli tíženost?
Když tak třeba. Procent, to vám to neřeknu, prostě od 4 do 8 do 9 tam jako vždycky někdo je. Dopoledne tam to škola, anebo tam vlastně teď byli na podzim, tam byli pár turnajů jakoby českého poháru nebo krajského poháru fotbalistů tam chodili. A do toho vlastně ještě tam budeme dělat teď dva nebo tři turnaje Ligy seniorů, což je vlastně akce prostě, pan Sarasa to viděl, pro sportující seniory na 60 let, to tam bude za měsíc a v květnu bude vyvrcholení, na který vlastně přijde i paní Kozlová na městské hejtmana a měl by tam být i pan Mareš vlastně taky na městě primátora zase na druhou stranu. Takže tohle by měly být i akce prostě nejenom jako pro tu mládež, ale snažíme se samozřejmě tu halu udržet co nejvíc pro tu mládež, i když na nás potom dolíhají nějaký spolky, které by chtěli prostě dospělí chodit v 6 hodin odpoledne a my říkáme, že v 6 hodin odpoledne tam bude mládež a že oni můžou chodit po 8 hodin, protože mládež po 8 hodin chodit. Jenom platí pořád to, že pro obec je to zdarma. Samozřejmě, to je ve smlouvě. Podle smlouvě, ano. Budete zdražovat? Nechceme zdražovat. Chtěli bychom, nebo plánujeme, že tady tu jakoby, ten nastavený jakoby, tu částku, kterou vlastně, která je 900 Kč za hodinu, tak to chceme udržet i v příštím roce. Věříme tomu, že prostě, že nás ty světla a ty energie prostě na to nepřekvapí. A i díky tomu, že teď vlastně toho správce nemáme, tak vlastně můžeme jakoby, uvažovat o těch investicích, protože v loňském roce to bylo za částku přes 200 000 Kč, ale to třeba bychom podobnou mohli taky jakoby, investovat. I když my jsme malý klub, který jsme 4 roky teprve jakoby, v existenci, taky nejsme jihostroje nebo nakonec, který by mohl prostě tam prostě se do toho vyspustit. Ale myslím si, že ta hala jakoby zase na druhou stranu nic zásadního jakoby nepotřebuje, prostě, že funguje dobře, prostě, že to je takový dobrý, jakoby, dobrý robot, který pracuje spolehlivě a že ta podloha bude. Tak já si poděkuji za, jestli ještě něco máte nebo ne, za vyčerpávající informace. Tak moc krát děkuju za váš čas. Děkuji. Tak, pak tu máme další, to je jako informativní žádost mateřské školy o schválení uzavření mateřské školy o letních prázdninách. Jedná se vlastně o období od 10. července do 18. srpna. Je to v období letních prázdnin, kdy v této době pracovnice mateřské školy chtějí čerpat 6 týdnů dovolené. To je jenom tak jako na informativní, jsme se o tom bavili. Pokud někdo v tomto období by asi chtěl své ratolesti dát na nějakou náhradu, tak asi jako měla, já, není to ještě úplně, nebo tu informaci jsem ještě nedostal, já jsem poprosil paní ředitelku, jestli mi tu informaci dá do zastupitelstva, nepodařilo se to. Já jsem měl takovou myšlenku, teda, nebo o tom jsme se tady bavili, jestli je ta možnost dát do školky jiný, nějaký třeba borek, úsilné, hosín. V tomto období, pokud by opravdu někdo potřeboval, údajně to nikdo zatím ještě nevyužil. Z nějakých technických důvodů, že to je složitější, že to ne, že se nejedná pouze o stravní a školní, protože už je to jiný zřizovatel. Takže se tam jedná asi o nějaký prostě už složitější procesy. Já nevím, já jsem teda navrhoval, nevím, jestli to jde, jestli je to reálný nebo není, o nějaký dohodě mezi obcema, že po případě by se dalo využít naborek třeba po nějaký vzájemný dohodě, bychom zase vyhověli my jim, když by bylo třeba, nevím, informaci jsem prostě neobdržel, takže uvidíme, jestli ta možnost je nebo není. Nebo prostě bude, možná, že budou mít ve stejném tomto období zavřeno taky, takže uvidíme. Je to spíš jako informativní, no. No, k tomuhle my jako přizovatel nemáme žádnou pravomoc, vůči školce nemáme jenom doporučující možnost, takže ani to spalování nic není, to je jenom prostě my doporučujeme třeba no. Ano, 6 týdnů nebo 5 týdnů a školka, paní ředitelka, všechno je v kompetenci paní ředitelky, ano. To vůbec obec jako vedení obce a už vůbec ne zastupitelstvo, neschvaluje nic. Říkám, je to pouze informativní. No.
Jo, jenom, že je to žádost a přitom to má být jenom oznámení. Pak tu máme bod Svatý roh, instalace vlastně v kapličce, co je u zmrzliny. Měli jsme tu taky vlastně o tom nějakým způsobem debatu na pracovní schůzce, proběhlo to tady. Nějaká vytvořit prostě oslovených nějakých šest autorů, abych se dobře vyjádřil. Jsou tam poměrně rozdílné cenové nabídky, takže byly tady nějaký, nebo vznikla tady poměrně dost taková taky taková významná debata, nebo prostě debata. A nevím, jestli to ještě teda budeme nějakým způsobem zase rozebírat po nějaký teda konečným asi verdiktu, jestli to můžu říct, tak jsme se dohodli, že oslovíme Hrdovickou keramičku, kde vlastně udělají nebo navrhnou nějakou konkrétní podobu toho návrhu, jak by to mělo vypadat. A po tomhletom návrhu by se mělo zastupitelstvo rozhodnout, jestli bude akceptovat tuhle podobu a vznikne vlastně konečná fáze nebo konečná výzdoba té kapličky, co je u zmrzliny. Vzniklo tady debata, cena, co jsme se taky dohodli, že jsme si řekli nějaký cenový strop, co by jsme tam měli, nebo co by jsme asi měli trošku respektovat, protože ty ceny jsou tam hodně, hodně rozdílné. A ještě teda, co jsme asi jenom tak informativně doplnili nebo zjišťovali, tak i to pojištění případně tohodle toho na vyšší částku prostě se neumožňuje. Je tam hranice asi 50 tisíc nebo tak nějak. Ale to asi tím bych se úplně prostě na tom to určitě nestojí. Takže uvidíme, jaká ta podoba vznikne, jaká bude a ano. Můžu se prosím zeptat, jestli jediný hodnotící kritérium bude cena? Protože ne. Tam jsou diametrální rozdíly, co vidím, a teda vidím špatně na dálku. Podle čeho jste se rozhodovali? My jsme se, takhle, ona tady vznikla. Ještě jestli můžu do toho vstoupit, já si myslím, že je to na velice frekventovaném místě a že je to poměrně citlivá záležitost. A rozhodovat se jenom podle ceny mi přijde trošku unáhlený. Když jsme dělali tu tabulku, když se podíváte, tak je tam ještě materiál. Uvědomte si, že to bude vizitka obce. No, tak si uvědomte, že to bude stát 600 tisíc korun. Třeba, když se to však bude líbit. 600 tisíc korun, nechte mi domluvit, jo? Tam nejde to pojistit. Je to v zatáčce, kde už se stala jedna nehoda. Takže se může stát, že nám to buď to, že to bude z bronzu, že to někde ukazne, že se to rozbije. A co pak budeme dělat? Tak máme dalších 60 tisíc korun a půjdeme to opravit? Já si myslím, že my nejsme tak bohatá obec, aby jsme si tady to mohli dovolit. Kdyby to bylo dovnitř do kapličky nahoru třeba, tak si myslím, že se o tom můžeme bavit. Kde to je zamčený a je to tam natuty, že se tomu nikdy nic nestane. Tak si myslím, ano, pojďte se bavit, jestli do toho budeme investovat 3% z rozpočtu obce. Ale do zatáčky, že rozpočet. Ne, já jenom říkám to, protože jsme si rozhodli. My jsme se řekli, že 600 tisíc korun, tady ty tři nabídky, že jsou pro nás prostě neakceptovatelné v tuto chvíli. Takže proto dáme nějaký cenový strop a tím pádem z těch šesti nabídek tři jsou pryč. Není to právě, jak jste se ptal, tak není naše rozhodnutí o tom, že by to bylo podle ceny. Je to tak nějak, neříkám, že jsme jednotně se na tom shodli, jednotně jsme na tom neshodli, ale to, že bychom mohli na tomto místě podpořit místní hrdějovickou keramiku, která by mohla být vizitkou této naší obce. Takže pokud bychom tady mohli mít kachle od někoho jiného, anebo z hrdějovické keramiky, tak to směřovalo k tomu, že by na tomto místě se vlastně prezentovala ta naše hrdějovická keramika, která je tady nějakou známkou a nějakým prostě i významným prvkem Hrdějovic.
To, jak to bude vypadat, to ještě nevíme. Je tam nějaký, jako máme nějaký návrh, ale proto jsme poprosili Hrdějovickou keramiku, jestli nám dá konkrétní podobu, jak to bude vypadat, a pak teprve se budeme rozhodovat, jestli to schválíme anebo neschválíme. Ono, to, že jestli to dát na nějaký veřejný jako projednání nebo veřejný výběr, tak za mě je to teda jako dost složitý. Dáte to teda jako veřejnosti vybrat, jo, mezi těma všema návrhama, a někdo se bude rozhodovat. Někdo, když uvidí cenu, tak si řekne, no tak tohle to je přestřelený, nebo každý ten svůj návrh má nějakou cenu. Je to umělecký dílo, takže má to nějakou cenu, co jsem jako dostal ty informace, protože opravdu se přiznám tomuhle, není to můj obor, neholduju tomu. Ale za sebe opravdu taky řeknu, že pokud bych měl říct, že ta možnost tam je, aby jsme tam tu hrdějovickou keramiku měli, tak já jsem teda pro. Když tam bude někdo jiný, mě to nevadí. Ale myslím si, že bychom si taky měli stanovit nějaký cenový strop toho, kolik jsme ochotní jako obec za to zaplatit. Tyhle ty návrhy, co jsou tady, tak jsou tam prostě dva takový hodně nahoře. A to, jak to bude vypadat, neříkáme, že to bude ten poslední návrh, který si musíme vybrat. Jo? Může to vypadat prostě jinak a řekneme si, není to ono, a půjdeme zase třeba vybírat něco jiného. Ono i z tohle toho... mělo by to schvalovat zastupitelstvo, ano. A nevidím úplně to, že by to mělo jít do veřejného nějakého projednávání, si myslím, že není za mě jako šťastný, protože nerozhodnou o tom všichni. A vznikla by přesně ta situace, že by se ozvalo pár lidí, kterým by se to líbilo, ozvalo by se pár lidí, kterým by se to nelíbilo, a teď si z toho zase vyberte, jo? Komu vyhovíte, jestli těmhletěm ano, nebo těmhletěm ne, pak to budete realizovat a pak to tam dáte a vznikne přesně ta situace, že budou lidi jezdit kolem a řeknou, no kdo tohle to schválil, jo? Že to, kdybych věděl, že se to děje, tak to já bych byl proti, a nebo naopak. To tě stejně nemine. Ale nemine, no, ale tak když to schválíme jako zastupitelstvo a tu možnost se na nějaký to asi veřejný rozhodování o této věci nedá, tak to bychom museli asi všechno rozhodovat jako veřejně a to už bychom nic nerozhodli. To bychom prostě se k něčemu nedostali. To bychom tady chtěli postavit něco a všechno bychom museli říkat, že to budeme veřejně rozhodovat, tak já vím, pro někoho tohle to je prostě téma, že by se to někomu mělo líbit, nebo měli by to ty lidi dostat jako do podvědomí, ale prostě jsme tady, je nás tady 11 a máme to na krku my, takže to rozhodneme my. A... Můžu, Petře, jenom mluvit věcně. Když já jsem s těma lidma mluvil, já jsem to dával dohromady, tak to kritérium byla cena, já jsem chtěl vědět, že je to oboustranná kaplička, je to za obě ty strany, zároveň jsem chtěl nějaký návrh této, třetí, když tak vám to můžu poslat nebo dát, abyste se na ten odkaz koukli. A pak tam byl právě trvalost toho materiálu, což bylo pro mě velmi důležitý. Když jsme teda nějaký si dali ten cenový strop, to je ta překliška, je trochu problematická, jo, protože když není doporučený dřevo, tak je to trošku složitý. Takže jedna věc je, že vlastně ten návrh hrdějovický keramiky z toho nějakým způsobem vyskočil, ale pak tam padl velmi důležitý argument, právě podpořit hrdějovickou keramiku. A chci, já jsem už mluvil teda s pronajímatelem, s tou výtvarnicí, a chceme profesionální výtvarný návrh, který tady budeme diskutovat, takže to je nějaký harmonogram toho, a pak se rozhodneme. Takže tak z tohohle hlediska takhle to. Abych tomu jenom doplnil, že jsme možná opomněli, že když by se na tom účastnili občané, tak by se možná našli nějací donátoři, kterým by záleželo na tom, jak to bude vypadat. A byl by ochotný participovat na té ceně. Tam jenom jako, problém, že by, jako že by cen, měli ještě by, jako zmíně, jako že by dali návrh tam, toho. Ne, jo, takhle. Tak, jo, že, by, tam jenom problém, že by se vybral nějaký návrh, obec by řekla, je to příliš drahé, nebude se to realizovat. Nicméně občané, pokud si to přejete, můžete přispět a pokud bude dostatečně přispěno, tak bude realizován ten návrh. Jenom jako problém je, že se bavíme to opravdu o něčem, co není památkově chráněný. Odhadná cena je, jak jsme se domluvili, jak jsme se dozvěděli, 25 tisíc.
Nedá se to v podstatě pojistit. Jo, je to dílo na veřejním prostoru, který samozřejmě ovlivňuje nějak veřejný prostor. Takže to nemusí vůbec souviset s cenou té nemovitosti, do které je to realizované. Myslím, že není úplně. Jenom říkám, jako, že o čem se bavíme, jo? Na frekventovaném místě a tak dále. Kdy bude teda představen nějaký návrh? No, uvidíme. Já jsem říkal, do měsíce, kdyby připravili nějaký návrh, já se ještě chci jako setkat, aby to nějakým způsobem to a pak bude představené. Já si myslím, že určitě ho netrefí jakoby na první dobrou. Je věc, že z toho vlastně vznikne podle mě minimálně jakoby dva návrhy, které pak můžou být představeny občanům, aby si z toho vybrali. Pro mě jako je důležitý v tom, že pokud by byla sbírka, tak ano, ale já určitě nezvednu ruku jako pro byť. A jak řekl někdo, kdyby to bylo v Kaplice, tak asi je to jiná situace, je to jakoby hromada peněz. A já prostě bych nezvedl ruku pro byť umělecké dílo, ale hodnotil za 600 tisíc. Je věcí v tom, že potom já jsem ještě volal Jeníkovi, věnovali tomu čas, tak jim dejme ty stejné kritéria, poslovme je, dejme si ten limit, na který jsme se nějakým způsobem dohodli, třeba těch 100 tisíc, který i to se mi zdá jakoby hodně, ale budíš. A ať do 100 tisíc něco navrhnou. A o tom pak můžeme nějakým, můžeme dát na přetřes lidem, ať se vyberou z toho, ale to je věcí, že už to jsou fakt umělci a za těch 100 tisíc nějakým způsobem do toho nepůjdou. Takže ta věc keramiky... Když jsem se s nima bavil, tak nejsou ochotní ani nejsou ochotní. Je pro ně problém připravit i výtvarný návrh, protože to je poměrně dost času, kterým se tomu věnovali s tím, že nemají jistotu, že to budou potom realizovat. No, proto jsme šli spíš tou... Jsou dva výtvarní návrhy, které jsou zdarma udělané, že abychom neopomněli, že jak výtvarné návrhy zdarma jakoby udělali, tak jenom nepaušalizovat. Tak je ta věc, že pokud tak to můžeme rozvinout do toho, že keramička něco navrhne a můžeme to dát s těmi již existujícími návrhy na web nebo udělat nějaké veřejné projednání s tím, že obec ale přispěje nějakou částkou a zbytek teda buď bude podpořen donátory nebo nějakou sbírkou. Já jsem samozřejmě pro, aby to dělala Hrdějovická keramika, ale napadá mě třeba umělecká škola v Bechyni, tam má úzký vazby, nebo vždycky měla úzký vazby na Hrdějovickou keramiku, spousta oslovit lidí, co vzešlo. Proč neoslovit Bechyňskou školu? Můžeme. To je dobrý nápad. Hmm. To je jako seminár. V každém případě si myslím, že to z toho, co jsem já říkala, že by to mělo vědět o tom veřejnost a případně se zapojit ti, co chtějí, tak tady asi to k tomu spěje, že by to měla opravdu vědět. Je to jenom o těch limitech. Je to pro mě jakoby nepříjemné v tom, že bychom tady to dali bez cen na přetřes veřejnosti. Veřejnost se usnese na díle od za 600 tisíc korun, ale pak to rozhodnutí jako je... My jsme se bavili o tom, že bychom se vlastně dostali do té situace, že by lidi opravdu třeba vybrali. Na druhý místo by dala... A teď my bychom stejně třeba vybrali čtvrtýho nebo pátýho. No tak by vzniklo to, že si řeknou, no tak my jsme tady jako lidi něco vybrali a oni si stejně vybrali to svoje. Ještě tady teď říkal pan Michael, že třeba to podpořit ještě tou výzvou, ano, vyhrál tenhle projekt, a, nebo tenhle návrh je za tolik a my do toho vlastně jako obec tolik financovat nemůžeme. Museli bychom to podat touhletou formou. A potom teda je to ještě ta šance, že když lidem se to bude líbit natolik a zapojí se do toho finančně i oni, proč ne? Takže ano, nejít do toho úplně jako naplno. V tom případě jsme museli udělat oslovit tyhle ty oslovené plus nějaké nové, aby udělali každý teda svůj návrh, museli udělat svůj návrh, aby byl prezentovatelný a následně říct jim nějaký naše finanční strop, co je obec schopná zaplatit, pak si teda říct časovou nějakou osu, případně na podpoření nebo vybrané nějaký sbírky, kterou by se to podpořilo a
až následně teda vybrat konečního zhotovitele. Tam říkáš strop, kterou by obec zaplatila, ale já právě říkám, tady ještě je ta možnost, že třeba může být něco dražšího a že lidem se to bude líbit natolik, že to budou chtít jakoby ještě realizovat a ten strop ještě připlatit. No říkám, že my bychom si jako obec řekli třeba dáme do každého díla 100 tisíc, 150 tisíc a zbytek, že třeba, kdyby se lidem líbil... Jako to jasné od zadavatele, že těm umělcům... No, to jsem teďka říkal. To jsem teď říkal, že bychom nastavili ty podmínky toho strop od obce, která je do toho tu částku schopná vrazit, následně budete trvat na tom, že to třeba budete zatočit 400 tisíc, tak ještě bude možnost nějaký sbírky, takže by ta částka třeba těch 250 tisíc nebo 200 tisíc nebo 300 tisíc by se musela vybrat, aby se to mohlo realizovat. Já mám ten samý názor, že si myslím, že to je dost rizikový místo tam dávat takovýhle drahou věc. Do kapličky nebo někam. Ano, je to nejfrekventnější místo, v celé tam stojí spousta lidí to povidí, ale prostě to riziko, že se to rozbije, zničí, ukradne, to je prostě velký. A když vybereme od občanů 300 tisíc, tak pak uděláme, co budeme dělat, druhou sbírku, třetí sbírku. Já nevím, já si myslím, že udělat tam fakt nějaký hezký návrh, shodneme se na něj, ale myslím si, že za 50 tisíc je to až kam. Pojďte ty umělecký díla dělat na jiný místě, kde víme, že to prostě zůstane dlouhodobě. Když oslovíš další umělce, aby ti připravili tyhle ty návrhy a udělali ti nějaký to, tak počítej s tím, že 60% si řekne, tak jo, já připravím projekt, ale ten projekt si zaplatí. No tak to se u některých těch oslovených se to stalo, že si řekli, že to zaplatí. Někdo řekne, že ne, rozumíš, a už v tom máš zase znovu peníze. No, když byste oslovili školu, že jo, tak když to někdo ukradne, tak škola z toho bude mít prestiž, že to má tady vystavený a může udělat zase nové, že jo? Jestli se bavíme o tom, jestli to má dělat třeba Bechyňská škola, nebo třeba v Krumlově je tato škola umělecká, jo? Tak tu keramiku může udělat i ta naše, co máme tady doma, která tady má tradici. Já furt vidím jako... Ale třeba ty studenti by to udělali, že jo, v rámci školního nějakého projektu. Takže úplně zadarmo. No, myslím, že ne. Úplně zadarmo. Tak před chvíli jsme tady mluvili o 600 tisíc, ale už to bylo zadarmo. No ne, tak jako já nevím, jak to funguje na takové škole. Ne, můžeme oslovit na takových školách mají nějakého učitele, který jim zadá nějaký projekt, třeba 3, 4, 5. Já to vím, protože já znám dobře tyhle ty systémy. A ten učitel je tam stejně placený jako ty žáci a ty to má jako svůj projekt nebo to připravují jako práci, třeba prezentaci ročního nějakého tohle. Jo? A ty musí půjčit hlínu, musí to nechat vypálit. Ale tak ono jde i o ten pohledový výraz. To má ty náklady, to má taky. No ale jako je to náklad, ale není to už jako vydělek. Pardon, můžu to hlásit? My nechceme nechat hrdinskou keramičku vydělat, nebo co? Pardon, můžu jenom nám teďka tady dva jako diametrální názory. Jeden názor je vlastně připravit standardní soutěž, ve který by pravděpodobně nevedle veřejnosti měl být i odborníci. A to soutěž bude mít nějaký kritéria toho materiálu, ceny, cenového stropu a tak dále. Jestli teda se dohodneme i na tom, když ty výtvarníci připraví nějaký návrh, jestli jim za to něco zaplatíme nebo nezaplatíme. Takže jedna cesta je dělat výtvarnou soutěž i s tou možností nějaký veřejný sbírky, když ten návrh bude dražší, než jsme ochotní dát. A nebo je to druhá varianta, vzhledem k těm návrhům, které tady jsou a vzhledem k tomu, že přemýšlíme hrdějovickou keramikou, v tuhle chvíli žádnou soutěž nedělat, ale přímo oslovit hrdějovickou keramiku s nějakým termínem, třeba nevím, do 2 měsíců, do 3 měsíců, aby připravili relevantní kvalitní výtvarný návrh, o kterém se tady budeme bavit v nějaké podobě, jestli půjdeme touhle cestou. Ta druhá cesta je jednodušší, podporuje tradiční místní keramiku. I to místo jako i k tomu, myslím, jo, že by to bylo možná i lepší. Takže takhle bychom se měli rozhodnout, jestli teda mám připravovat, nebo jestli máme připravovat nějakou veřejnou soutěž,
anebo v té první fázi tou cestou, jak jsme se domluvili na pracovní schůzce, že oslovíme přímo tu hrdějovickou keramiku, který připravuje nějaký návrh a podle toho se rozhodneme. Já teda se přiznám, že bych byl spíš pro tu druhou variantu. Ale asi bychom se měli domluvit jako zastupitelé s nějakou diskuzí, možná i o tom hlasovat, jakým způsobem teda jít. 23. Že nedovedu si představit, že jako oslovíme hrdějovickou keramiku, vedle toho začneme dělat soutěž, nebo jo, prostě. Je ta věc, pokud si to nás 11 veme Patriko a dokážeme se za to postavit, já tím umění taky nerozumím a nevím, co převede keramička. Jestli to bude jakoby vyzářit, co z toho vznikne, to nevím. Můžeme to jen posoudit. Pro mě je příjemnější mít víc těch návrhů a pokud se půjde cestou toho, že prostě řekneme nějaký strop, který dá obec, zbytek půjde formou nějakých sbírek nebo něčeho, tak pro mě je to jako OK, protože z toho může vzniknout 10 návrhů a lidé si vyberou. Vůbec to bude stát furt jakoby stejný peníze, je otázka toho, je tam bude hodnota, někdo to skolí, no ale tak když se vybere na to jedno, no, tak asi se vybere i když tak na ten duplikát nebo na tu změnu. To je pro mě jako fajn. No tak můžu mít na to jiný pohled. Tak bych se chtěl ještě zeptat, protože významným kritériem jakoby proti, proč tam nedat dražší dílo je, že se to nedá pojistit. Těch děl, že v tom veřejném prostoru je určitě vícero a určitě daleko nákladnější. To jsem řekl, že se nedá pojistit. Tady to někde zaznělo. Já mám tu informaci přesně. Každý pojištění má nějaký cenový strop. Jo, já jsem to ještě s chodou okolností dneska ověřoval. Který nám vlastně dělá pojištění vlastně pro obec. Tak u té dané konkrétní pojišťovny, u které to je dneska, pojištění obce, tak je tam nějaký cenový strop. Já myslím, že tam je 50 tisíc, jo, klidně se tady můžu podívat do mailu. To je to, co jsem asi říkal, že jako něco, takhle jsem to jako vyslech, tak jo, tady vlastně přečtete, že jo. Výtvarnou aplikaci s volným přístupem nepojistí žádná pojišťovna. Pokud by byla výtvarná aplikace, pardon, já přečtu podnět, jaký byl, aby na co jsme se ptali. Prosím tě, můžeš uvěřit na pojišťovně. Řešíme zde do kapličky svatého Rocha výtvarnou instalaci. Máme zde zatím nabídky od 40 do 600 tisíc. Majetek obce je dnes pojištěn UHVP, hasičská vzájemná pojišťovna. Tak mi prosím zjistit, jaký je limit na pojištění této věci. Bude tam před ním mříž, nebo chápu to z pondělní schůzky, teda jenom prezentuji to, co tady zaznělo. Bude tam buď mříž, nebo bude sklo, nebo je možné, že tam nebude taky nic a bude to úplně otevřené. Případně zjistit, jaké pojišťovny s jakým limitem jsou to schopné pojistit. Jo, to jsem psal dneska 17.08. Ale Honzo, výtvarnou aplikaci s volným přístupem nepojistí žádná pojišťovna. Pokud by byla výtvarná aplikace umístěna pod zabezpečením, které by bylo tvořeno nerozbitnou skleněnou stěnou nebo nainstalovanou ocelovou mříží se zámkem příslušné kvalifikace, stanovuje se limit pojištění individuálně po ohlídce místa pojištění. Konzultací na pojišťovně HVP je limit pojištění výtvarné aplikace pod nainstalovanou a uzamčenou ocelovou mříží maximálně 50 000 Kč. Obdobné to bude i u ostatních pojišťoven, neboť to riziko krádeže a případného poškození, závorka i přes nainstalovanou mříž, je v tomto případě velmi vysoké a pojišťovny o tento druh obchodu nemají zájem. Případné další otázky rádi upřesníme. Takže jenom odpovím na to, nebylo, za mě teda není jako kritérium cena, souhlasím s tím, co tady navrhl pan Heikl. Já beru jakoby dvě takové hlavní otázky jsou pro mě, kdy se to zničí, jestli budeme dělat vybírat sbírku znova. Už třeba kritérium bych zadával, kdyby jsme příklad řekli tady hrdějovický keramice nebo bechynský keramice, hele, udělejte nám dílo zepředu i zezadu a chceme ještě dva duplikáty. Nebo dvě náhradní jako díla, protože potom se to stane a my tady budeme čekat zase měsíc, než nám to vyrobíte znova. To byla spíš představa, že ty kachy budou nahraditelné, že to bude z 6 kachů, což byl i návrh. Jakoby výtvarná aplikace, jo, protože, nebo instalace, to je jedno. V zásadě ve veřejném prostoru jsou někdy, jo, třeba z toho bronzu, že jo, nějaký reliéfy, sousuší a podobně, a
a to nestojí v podlokách jenom 600 tisíc, ale ty hodnoty jsou tam mnohdy ještě vyšší. A já bych se divil, že by to prostě bylo jako nepojistitelné. Jo, to je otázka, jako jestli, jestli je to nepojistitelné na tomhle veřejném prostranství. Když je to někde zavřený, někde v nějaký kaplice, tak je to... Je to plácnu na kruháči, že jo, kde teda se dá předpokládat, že to někdo přejede tím autem. Tak je možný, že ta obec nebo ta město jde do toho rizika, že se to může zmizet. Mě právě jenom konkrétně zajímalo, protože se mi to úplně nezdá, že by nás to město... Já vám tady zvětším, ještě schválně jsem to četl, a ještě jednou teda přečtu. Ne, že to pojďte dál, tohle kvalifikace. Já jsem spíš jenom bych chtěl vědět. Protože jestli tam není skutečně míněno, že je to nějaký obraz, stanovuje se limit pojištění individuálně po ohlídce místa pojištění. To znamená, že na to může být vytvořeno nějaké pojištění. Nicméně nedokážu si představit tu cenu, která za to bude, protože já v tomhle oboru dělám. Jo? Aby mě i jestliže nad limit to, co vám stanovuje pojišťovna, tady v tuhle chvíli tahle daná, má 50 tisíc korun, tak jakýkoliv další 50 tisíc korun nebude jednou tolik, ale bude to třeba pětkrát tolik. Jo? To mi neberte jakoby za slovo, nebo aby to nebylo v zápise, jsem takového řekl. Ale prostě nebude to jednoduchá nevalebná záležitost. Takhle, já bych možná, my jsme pokročili, nebo můžeme to nechat klidně na příště, ale zase zbytečí možná, že jsme to rozpovídali, jakou jít cestou. Jestli teda půjdeme cestou toho výtvarného návrhu, jak tady s nějakými kritérii, které ještě můžeme konzultovat, já vám to můžu poslat, ty kritéria, já to potom rozešlu, ty výtvarníky, můžu oslovit Anešku, můžu oslovit Bechinku, a nebo jít variantou, že nejprve oslovíme Hrdějovickou keramiku s nějakým termínem, nebudeme oslovat ještě nikoho jiného a ten výtvarný návrh posoudíme. Možná bych do toho vtáhl i nějakého odborníka, prostě kde by jsme jako vyhodnotili ten návrh od z mýho pohledu prioritního dodavatele, protože je místní a chceme ho podpořit. No, to mám dvě věci, teď už si částečně na to odpověděl, nebo se k tomu přiklonuješ, protože já chci říct, tady zaznělo několikrát z vašich úst, že tomu nerozumíte, nebo nerozumíme. Jo, já se taky nepasuju do role umělce, takže tady je základním kritériem to, že my neumíme rozhodnout, jestli je to dílo dostatečně kvalitní, nebo je to kýč. No a já bych nerada, aby tady byl kýč, jo, co se týče, takže... Tak v tom případě ale dáváme zodpovědnost úplně jako jinýho. Předáváme, protože pokud to nerozhodneme, ano, rozhodnutí je na nás, ale tady ty jsi řekl, jestli oslovit někoho, kdo tomu rozumí. A pro mě to je kritérium. Abych se rozhodla, jestli pro to zvednu ruku. Já bych pro určitě, já znám několik. Z těch kritérií, které já mám jako na prvním místě. Takže to nám můžeme doporučit, ne? Teda. Ano, jasně, ano, samozřejmě. Já jsem to i takhle řekl, to opakuješ. Jo, že měl bych já jsem pro... na začátku řekla, že si to vlastně už mi odpověděl, takže není třeba to opakovat. A druhá věc, jenom, a to je spíš k zamýšlení, nevím, jestli to tak je možné, že on zapojistit umělecké dílo jako součást stavby a tím pádem se tam asi vstavují i jiná kritéria. Ale to nevím, to je třeba spíš, že mě to teď napadlo to v rámci toho, že to může být součástí stavby a ta stavba už je zase jinak hodnocená než samotné to dílo. Takže to je jenom tyhle dvě poznámky. Já bych možná na to zareagoval. Dál nemusíš být umělec na to, aby si řekl, že se ti to líbí nebo nelíbí. To tak je. Budou tady kolem toho jezdit 90% obyvatelé Hrdějic. Takže si myslím, že když už nějaké rozhodování, tak prostě od lidí. A to podpoření hrdějické keramičky, byť třeba z nějakého vítězného návrhu z Bechyně, si myslím, že je logická cesta. Jinak to může jít, nebo jít souběžně. Hrdějovická keramika, návrh. Potom oslovení i ostatních, tak jak si navrhoval. Nebo návrh může dát umělecká škola, vyrobí se to tady, že jo? Čili
Přesně, teď jsem chtěla říct, že i Kalička, teda průmyslovka, že v Bechyni, to vyrobit tady, i by bylo fajn to spolupráci propojovat a narážím i na to, co jsme se tady bavili, že vlastně nemáme jiné potom řešení, kdyby náhodou položil, jak se tady o tom říkalo, jako vedení keramičky nebo provoz keramičky, tak tím, že si třeba tu spolupráci navážeme s bechyňskou keramičkou, že už můžeme mít třeba si vychovat někoho, kdo to bude umět převzít, aby se jezdil na praxi, nebo z Krumlova z Anešky, kdo se chce věnovat v keramice a do budoucna z těch dětí, tak by to bylo taky fajn, jo, a možná je to i jedno z těch řešení, že jo, že nemůžeme pořád stát tady před hrdinskou keramikou a říkat, hele, my nemáme jiného provozovatele, nikdo jiný se nepřihlásí, ale tady tímhle by se nám mohlo stát, že si někoho můžeme tady vychovat. Takže proč ne, jo, proč ne touhle cestou? Se musí jít auto, jde co do Krumlova, dojet do Bechyně, promluvit se s ředitelem a říct, jestli je schopný zadat projekt dětem, jestli nechcou děti vytvořit, nebo studenti teda, vytvořit nějaký projekt v rámci seminárky, no a pak... Je tu spolupráce, no, že jo, ale... výrobu bych nechal asi tady, ať je to prostě remové ty obce, že jo. A v Bechyni samozřejmě jsou i odchovanci tady jeho tvaru, kteří tam vyučují, takže ta spolupráce by byla docela fajn. Tak kdo se tam má starost? Jení. Já se tohohle oboru vzdávám. Já tak pěkně. Myslím, že tady zbývno z nás to nerozumíme. Vidím to jako dost komplikovaný. I včetně té školy teda. Jo, teda. Nevím, ale můžeme to, můžu jako oslovit. Oni mají praxe, že jo? My ti věříme. Takže návrh zadarmo, ale ne, že si někdo bude zasekat. A jste schopný, Radko, teda se zeptat na nějaký tyhle ty návrhy, jestli jste schopná nebo s někým se teda, ochotná, jo, máte pravdu, se omlouvám, ochotná se tohle toho ujmout a oslovit třeba tyhle ty, jestli tam máš nějaký kontakty na tyhle ty lidi a oslovit je nějakým způsobem na tyhle ty návrhy. No, aby se to ještě někam posunulo, aby jsme jako o tom nějak ne... Já jako zastupitel úplně mnoho kompetencí nemám, že jo, takže mohu to jenom... No, tak já si myslím, že já asi nemám kompetencí v tomhle směru víc než ty, takže... Jestli mi dáváš to... Takže jako že oslovit někoho si myslím, že není... Obce, tak no, tak jako v tomhle směru si myslím, že to není nic... Protože já fakt říkám, že já jako v tomhle směru nejsem kovanej a já za když někam půjdu a mu to ani dokážu vysvětlit, jo, co vlastně po něm požaduju, já mu řeknu nějaký konkrétní parametry, teda, o kterých se bavíme, ale abych udal nějaký směr, jestli to má být relief, nebo jestli to mají být rozdělený kachle, a, nebo z jakého toho materiálu, to už bych fakt nechal asi na... Jinak na tom který je tady odchovanec, že jo, i keramičky, takže se třeba i spojit s ním můžete a zeptat se jeho, i on ty kontakty tam má. Protože já bych šla samozřejmě přes něho. Jsem tady byl asi, já jsem taky. Jo, a i tam vyučuje právě jeho... Spíš mi jde o to, aby jsme se v tom někam posunuli, no, protože domluvili jsme se předtím... Aby jsme to posunuli nějak konkrétně, já můžu ty, který jsem oslovil, jim teda napsat, že pokračujeme dál s tím, že chceme výtvarný návrh. Ptám se, jsme ochotni za ten výtvarný návrh něco zaplatit? Ne. Dobře, já pokračuju dál. Tak. Že tam teda dáváme, takže potřebujeme návrh, dáváme termín třeba čtvrt roku teda. Nějaký, to myslím, že jako je přijat dobře. Za druhý teda je tady nějaký časový termín. Za třetí finanční strop 100 000? Ne. Výroba keramička. A říkáš ne, teda, takže chceš víc nebo mít? Ne, 100 000. 100 000 jakože obec je moc, kolik teda. Že já musím něco napsat. A za čtvrtý výrobu, jsme se bavili o tom, že by oni měli dát grafickou předlohu. My nechceme po nich výrobu. My jsme se teď bavili, že by ty školy nebo ty
architekty, oni budou říkat, že udělali grafickou předlohu, takže ti na počítač pošlou, jak by to třeba mohlo vypadat. Ale dílo by jsme prodli tady. Takže grafická předloha bude stát plástu. Když to bude z kameniny, když to bude výtvarná jako malba na té překližce, to tady nevyrobíme, tady vyrobíme jenom keramiku. Takže podmínka je, že to bude keramický grafický. Můj názor je oslovit, ať jsou to školy, ať už jsou to nějaký firmy grafický, ať udělají grafickou předlohu, stačí mailem jí poslat, my jim vyfotíme, jak vypadá ta, to místo, kam to přijde, že jo? Oni tam vsadí grafickou předlohu a výroba by udělala prostě v hrdinské keramice. To je můj názor. A výherce, ten, který bude vybrán? Tak to pak už můžeme tady řešit tou formou, že se udělá textura na stůle, přijdou lidi se podívat a bude se hlasovat tady na ten vítězný návrh, na tu grafickou předlohu. Takže další kritérium, že to teda je teda keramické řešení, keramický kachel. No ne, tak asi bronzky v hrdinské keramice neudělají, že jo? Že se to rovnou zadaří, že to bude výroba tady. Výroba tady, já tomu... Jako keramiku, no. To tam napsat rovnou, no. My chceme pouze grafickou předlohu. Grafický návrh, že bude to potom vyrobený tady v keramice. A vybraný, ale musí být nějak odměněn. No, samozřejmě to tam může třeba být i napsaný dnes. Tak zákončte nám dali grafické návrhy. Stálo za to mít to čarovno. Ten jakoby to je jasný. To potom, když bude vybrané, tak protože... Tak řekneme, dávám příklad, nech jde jen za slovo. Řekneme, grafická předloha bude stát 10 000 Kč. Když bych oceněný, že to tam bude, tak... Ale už musí hlídat, že to bude. Přesně tak. Že grafická předloha bude stát 10 000 Kč, výroba smrdící 40 000 Kč. Dávám na to 50 tečka. Nevím, nebo dávám příklad jenom. Ale zase bych tam v tom nedělal kanu most tady z té kapličky, jako já nevím. Čiže zaplatíš teda vedle toho výrobu teda těch keramických lidí. No teď jsem to teď řekl. 10 000 grafická předloha, 40 000 dá obec na výrobu. Podle mě nejjednodušší řešení. Pokud jsem jinýho z těch 640, tak jestli si někdo udělá sbírku, bude s kasičkou obcházet hrdice, jak národní divadlo, nevím. Myslím, že jinde, ale můžeme jít tuhle cestu, takže 10 000 finanční. Já jsem řekl jenom na můj nákupy. Moje představa dá za návrh, ať už to škola, ať už je to prostě nějaký grafik, umělec a výroba podmíněnou výrobou tady, aby tam byl ten odkaz prostě na tu hrdinice, tradice, keramička, má to tady zůstat. Dobře, ale já to nějak dávám dohromady, ale ještě asi ty návrhy stylizovat do té hrdinické keramiky, do těch modrých místečků. To není hrdinická keramika. To asi nemusí být ten modrý. Tam jde o to, aby hrdinská keramika řekla parametry. Že řekli, když to bude metr na 30, tak aby hrdinská keramika řekla, my neuděláme metr na 30, my uděláme prostě kachle ve rozměru, ne, aby prostě ty parametry byly pro toho grafika jasný. Jo, víš co, ale když už to dělá hrdinská keramička, tak aby tam nebyly černý čmohance. A to ať se lidi vyberou podle mě zase. Když má to druhou stranu, tak z druhé strany může být třeba nějaký text, že jo, o té keramice nebo o hrdicích, že jo, a může tam být nějaký vzor, má to dvě strany, že jo, tam. Dobře. Tak ať ten grafik to dohledá, co je tady. Aby jsme to teda posunuli, já oslovím ty výtvarníky, který jsem posloval. Radka osloví ty školy. Už to zbaluji na moci. Mirko, aby jsme to posunuli k nějakému závěru. Takže já oslovím ty výtvarníky, který jsem oslovil. Radka osloví teda ty školy a nešku. Ne, já oslovím, který mám kontakty. Třeba druhé, jak chceš. A kritérium je teda 10, shodneme se na tom, je to, já myslím, že všichni nás někam teda, že nám nevyhoví teda, jo? Takže 10 000 je finanční odměna pro vítěze, výtvarný návrh do 3 měsíců zadarmo, realizovat to bude hrdějovická keramika, bude to teda bude to keramický kachel. Já si myslím, že každý by k tomu měl napsat, kolik si chce za ten návrh. A pak vlastně ty návrhy budou nějaký, budeme vidět, že to bude umět vyrobit keramička, on si řekne 100 000, někdo 10 000, někdo 600 000, ale budeme mít ty návrhy půjdou přečet lidem a lidi budou vědět, že je to ráme 10 a zbytek si musí teda sebrat sami. Protože za 10 000 byť já jsem tak by to znamená to vykažel taky. No. Jo, takže výtvarný návrh, vedle toho teda nějaký návrh toho vítězního, kolik si cení teda toho vítězního. Dáváme to do kapličky vedle silnice, ke zmrzlině. A děláme tu z toho takovouhle umělecký dílo, který jsme tak dávali do kapličky na Těšíně, mi to připadá. Že to tam beru, že tam bude dávat umělecký dílo dovnitř všechno. A tady už jsme to zamotali takovým stylem, je to furt vedle silnice, u zmrzliny,
nějaký to, ale není to žádný významný místo nebo něco tohleto, tak mi to připadá, že se dostáváme touhle diskuzí někam úplně jinam. Možná, no, když tam budou lidi na zvrzlinu, tak se budou kochat. Já jsem tady i říkala na té pracovní zkoušce, tak to pojďme úplně a nechme to vymalovat děti. A nebo to nechat úplně prázdné a také to řešení, že? To, že třeba můžeme jít úplně tou cestou. Vyměňovat květiny, ty květiny patří, že? Do těchto těch prostor. Ve váze z hrdějské keramičky. A je to dobrý kompromis. Je to levný řešení s hrdějskou keramikou. Souhlasíte s tím teda, že oslovíme tu hrdějskou keramiku? Necháme je zpracovat ten nějaký návrh, který konkrétní udělají. Až ho pošlou, ten konkrétní návrh, nebude to asi úplně hned vytvořený něco, ale pošlou nám nějaký návrh, tak se pojďte domluvit, že až to pošlou, tak se na to podíváme všichni. A jestli se nám to bude líbit, tak se buď proto rozhodneme, anebo se proto nerozhodneme. Když se proto rozhodneme, necháme to zhotovit. Když se proto nerozhodneme, budeme pokračovat v těchto těch debatách, v těchto těch různých tvoření a sbírek a všeho. Ale pojďte se domluvit na to, že to necháme zkusit zpracovat tu hrdějovickou keramiku. Ať nám ukáže tu konkrétní podobu a my se rozhodneme následně, jestli to uděláme nebo neuděláme. Ať se někam posuneme. Protože tohle mi přijde, že to nemá konec. No, ale jak tu padlo, nechat to i, aby to viděli občani. To uděláme klidně, ale ať to udělá ta hrdějovická keramika, ať udělá nějaký návrh. A já bych teda, přátelé, já bych hodně meldoval za to, co říkal teďka Petr. Dřív, než budeme oslovovat školy a další útvarníky a tak dále. Ale to si musíme teda rozhodnout. My jsme se teďka se ptám, jestli jste pro to, aby jsme to takhle udělali. Jsme pro, máš tam starosti, příště něco přinese. Když se nám to nebude líbit, samozřejmě po nějakém zhodnocení, není to rozhodnutí, že to už jako je odsouhlasený, jo? Říkám to jenom, ale ať se někam posunem. Máme na to čas, netlačí nás nic jako na to rozhodnutí, tak nic z toho nebyl živá diskuze. Ať se to někam posune, protože to nemá. Jenom jako ten závěr. Tohle je naše rozhodnutí. Jo? Já jsem to sepsal. Takže jsme to formálně hlasovali. Popojedeme. Takže já oslovím návrh. A jenom Radko, oslovím teda i slovo ještě nikoho. Ne, až potom. Aby to viděl. Teď se to ukončilo, vyřešte si to potom. A ten návrh hrdějovický kerak budeme příště projednávat. Až ho uvidíme, tak se rozhodne. A necháme ještě teda ho představit lidem a pokud ho a nějaký odborný. No, to co jsem teď říkal. Dobrý, jdeme dál, jo? Konec, konec debaty. Jo, jdeme. Popojedem. Ulice Polní, zmíním teda odvodnění. Máme tam už snad příští týden, nebo během nějakých 14 dnů, tam asi najede teda bagr. Budeme to realizovat tím odvodněním podél plotu, kde doufujeme, že to teda bude fungovat. Měla by tam být otevřená nějaká strouha, jestli to říkám dobře, plus překop té cesty směrem k trati, co vede přejezd k Makru. Jsme domluvení jak s majitelem pozemku, tak vlastně s pronajímatelem, který tam teďka hospodaří. Nějakým způsobem snad to klapne v co nejmenších škodách a třeba nám bude přát i počasí, že tam bude trošku umrznuto a když se to začne realizovat. Bude to příští týden nebo do 14 dní. Teď jsem to říkal. Takže doufejme, když bude i mrznout, bude nám přát počasí. To je informativní. Sběrný dvůr. Od 1.2. by měly být občanky nebo nějaký doklad totožnosti. Pokud tam někdo přijede na něco vyvést, tak měla by být ta možnost, nebo bude ta možnost pracovníků, co jsou na sběrném dvoře, že by měli občani se prokázat dokladem totožnosti. Bude to vyvěšený na webu,
Bude to i na dveřích vlastně sběrného dvora. Myslím si, že 99%, možná i víc, tam stejně jedou autem, takže by všichni měli mít ten doklad totožnosti u sebe. Tak neměl by to být takový problém. Je to standardní věc, není to nic prostě novýho ani zakázaného. Možná to odradí některý ty lidi, kteří tam jezdí a jestli by tam neměli. Plus teda, jsme to o tom se bavili taky, že ano. Asi tam dáme nějakou tu kameru. Bude to ještě na stránkách na Facebooku. Takže samozřejmě není to o tom, že kdo tam pak přijede po prvním druhý a ten doklad totožnosti by třeba u sebe neměl, tak ho neotočí a nepojede asi pryč. Spousta lidí se tu zná, nebo je znají, ale říkám, jedete na ten sběrný dvůr autem a správně byste ten doklad totožnosti měli mít u sebe, ať je to občanka nebo řidičák, takže na tom není nic, co... Málo lidí tam přijede s kárkou, takže asi takhle. Takže zase jenom pro informaci, potravinová banka, tam přišel nějaký administrativní poplatek, já jsem se na to koukal, jak jsme se o tom bavili taky, tak já jsem se na to koukal, máme vlastně s potravinovou bankou uzavřenou smlouvu, od toho administrativního poplatku jsme byli odproštěný rok 2022, byl prostě dodatek. Takže vyzkoušíme teďka rok, už zaplatíme, uvidíme, jakým, nějak to jednou za měsíc, takže jak to bude vypadat a pak se rozhodneme, jestli v tom budeme pokračovat nebo nebudeme. Poslední bod, co tu mám v různém, je pouť. Byl to nás a který tu pouť tady dělá, organizuje asi vůči svému sourozenci chtěl zavčasu nějakým způsobem se domluvit. Já jsem řekl, že to musíme, nebo měli bychom to na zastupitelstvu probrat. Proti Loňsku vlastně soupeřili nějakou finanční nabídkou. Plakal tady, jak je situace složitá a finančně neúnosná a tak dále. Takže návrh, nevím, jestli bude realizovatelný nebo ne, ale za mě má k dispozici spousta atrakcí, takže pokud by nám vyhověl na případně dětský den, třeba, kde by nám dal skluzavku, nějakou něco jiného zdarma poskytnu, tak jestli bychom byli ochotní mu teda finanční příspěvek snížit a on by teda platil by nějakou částku, na který se dohodneme, plus by nám dával každý rok na dětský den, zajistil třeba ten skákací hrad nebo skluzavku nebo něco takového a plus energie teda, samozřejmě by si zaplatil. Takže jestli se na tomhle to nějakým způsobem dohodneme, za mě teda nevím, on teda chtěl nějaký čtyřletej a více nějakou dohodu, aby jsme nemuseli každý rok něco obnovovat. Myslím si, že i nějaká zájemná ústní dohoda v tomhletom směru by mohla stačit, protože udát se může cokoliv a myslím si, že dávat něco na papír, nevím, no, musel by se to udělat na papír a zároveň, že musí splnit tyhle podmínky, no, takhle. Ale jestli se v tomhletom směru nechám to, taky dám to do diskuze, no, takže... Zeptám, kolik stojí pronájem skluzavky, kolik si účtuje za pronájem. No, podle toho, jak je to velký, ale už se to pohybuje opravdu třeba 6-7 tisíc. No. Jsou to jako na ten den, že to je, no právě, že jsou to takové cifry podle toho, jak je to velký a není to úplně malá a levná záležitost s dopravou, s obsluhou a tak dál, tak je to... Nepamatuju si cenu, ale určitě nám tady už byl na dětském... On to říkal, že tu byl dvakrát, třikrát. A účtoval si. A přesně tak. Ale tohle by bylo zdarma, vlastně v rámci dětského dne. A jenom ta cena, jak se tam pohybovala. Já jsem loni jsem vlastně zjišťoval na cyklozávod ten jaký skákací hrad a tam mi právě řekli 6-7 tisíc. No. A to ještě udělali tak jakože bez dopravy. A je to takhle, je to zase na, je to myšlenka z toho důvodu, ano, můžeme si sehnat sponzorsky někde skákací hrát, můžeme si sehnat sponzorsky někde něco jiného. Tohle bychom se jako alibisticky vzdali tohohle toho schromažďování
anebo schánění na tuhle tu akci. Řekli bychom si, ano, máme na tuhle akci zajištěný každý rok, skluzavku jeden rok, skákací hra druhý rok, to, co má prostě k dispozici. A vždycky jde všude předvědět ve stejný termín. Je stejný termín většinou, je to přesně tak, no, takže je to zavčasu vždycky zamluvit, ale... On ti jako tu bou dělá v tom termínu, co ty chceš jako... Ten dětský den? Dětský den. Ne, dětský den, když mu řeknu termín, že třeba teďka plánujeme 4. 6. Tak on bude muset zajistit ten... Jasně. Hrát nebo tu skozavku na ten termín. S dopravou, s obsluhou, prostě se vším. Dáme mu k dispozici elektriku. Že? To bude mít snížené. A my se domluvíme třeba, ano, budeš tady, dáš tam k dispozici skozavku a my ti dáme nájem 2000 plus energie třeba. Má to k dispozici, dobře, dal by to někde jinde, nebo nedal, vydělal by na tom. To už ale, tak já jsem mu to takhle řekl, on s tím souhlasil. Řekl jsem, že to musíme jako nějakým způsobem probrat, nebo jestli budou jiný návrhy, zanechat tu samou cifru, co byla, plus energie, a tohle si budeme zajišťovat sami, si to zjistíme prostě nějakým sponzorským darem, nebo za to zaplatíme, protože si vybereme, rozhodneme se vždycky, co tam dáme, nebo jak to poskládáme, to záleží na nás. Tohle je prostě jeden jako z návrhů zase, jak to řešit. No. To asi bylo dobrý smluvně ošetřit, kdyby to mělo být, teda, že by nám mělo zajišťovat každý rok ten dětský den. Nebo dětský den. No? Dětský den je 6. Ten je před poutí, no, to je právě, že to je, máme výhodu v tom, že když nezajistí na dětský den tenhle ten, tak mu řeknu, že volám bráchovi na poutí. Ta cena se vyšarubovala jenom díky tomu. Ano, přesně tak. Jinak tam nikdy za to tolik neplatil nic z toho. Ale ostatní obce takhle dávají nájem. Ale že se to vlastně vyšroubovalo asi jenom díky tomu, že podal jeden návrh, druhý, že jo, a soupeřili mezi sebou. Já jsem mu to říkal, ale já jsem říkal taky, že 10 tisíc. Ale ostatní obce třeba tam jsou 20 tisíc. Ne, tak je to jeden jako z návrhů, nevím, jestli tak, aby jsme to nějak probrali, protože je na to taky čas, ale zase, aby jsme mu taky dali jako vědět nějaký rezime, tak jestli se teda řeknu mu, necháme to, ať se to nechte teda projít hlavou, nebo třeba někdo ještě přijde s nějakým návrhem, řeknu, že příští pracovní schůzka je 22. února. Takže třeba 20. února mu dáme vědět, že bychom to, nebo po 20. únoru bychom mu dali vědět, že to nějakým způsobem proberem, najdeme ještě nějaký jiný alternativní řešení a to. Takže to asi tak. To je spíš otázka, jak dlouho parkuje taky na ty násy. Týden předtím a týden potom. No. Jsme se snažili to jako hodně se to zlepšilo. To zlepšilo. Můžeme to dát taky do nějakých podmínek po případě, kdy to má odstranit. No. Ale myslím si, že tady má nějakou takovou historii, že tady prostě jako fungovala. A ne, energie platí zvlášť. No a i voda, tak všechno. No to jako elektriku, vím, vodu asi taky, jestli tam má. Myslím si, že Zdenku tam se asi... Vodu si bere z toho... Hydrantu. Z té budky, ne? Z té budky, jo, z toho veřejného WC, no. Tam jako... Tam není měřák, nebo je? Tam jsou 14 dní, tak to víš, že tam natočíš, jít tam 15. Je tam vodoměr, no. Teď. Je tam vodoměr. No, tak s tím letím se... Ale z toho asi teď neplatí. Nevím, no, jestli z toho někde platí. Jsou tady, když tu bydlí, tak asi ten týden, pak to tu mají jenom složené. 14 dní jsou tady malý vnoce. To 14 dní tu jsou, no. No, tak to nějakým způsobem domluvíme, že budou prostě veškeré ty energie a co s tím je spojení, tak se zaplatí a na tomhle něco vymyslíme teda, no. Takže to je asi z těch našich bodů všechno a posledním bodem je diskuze, která tady už nějakým způsobem proběhla a jdem na ní, no. Já se hlásím do diskuze. Pane starosto, můžu se optat, jestli je nějaká vize nebo nějaký projekt na náves, jestli třeba to začne, já nevím, nejdřív se to bude odbíjet od toho mostu, jo, nebo to bude řešeno komplexně globálně, plánované Čeko a technické, které bych
vyrůstá, pak se zregulovaly trochu ty stromy, ozdravné regulační řez, což taky prospělo, každý, kdo teď vždy říká, máte krásnou kapli. Opravíme světlo, vyměníme žárovky. Tak se ještě optáme, jsou za kapličkou ty dětské prvky, které, mm-hmm. tak si myslím, že to zrovna tak nejvhodnější místo tady k tomu duchovnímu, protože ji není. Myslím, že to nemůžete jenom tak něco informativně říct. Děkuji. Asi nějaká vize, no. Byl tam vlastně nějaký návrh od co tam je zpracovaný. Dopravní řešení. Tomu. Všechna zpracovaná dopravní řešení. Tam návrh jako konkrétní není. Já bych to dořekl, ale to nevadí. Takže tam byly nějaký návrhy řešení s tím spojené s tím mostem, který se teda bude teďka opravovat, bude se předělávat. Vzhledová podoba té návsi asi by taky by si zasloužila nějakou úpravu, ale za toho, co jsme tady teďka, tak návrh nemáme novej. Nějaký připravený. Můžeme ho připravit, můžeme se s ním nějakým způsobem dát dohromady. Plány jsou, nejsou konkrétně, nejsou domluvený nic, ale co jsme se o tom bavili, tak nějak chtěli bychom, co tam je ta studně, tak tam bychom chtěli, aby dostala nový kabát, aby se udělala nějaká hezká střížka, aby se tam udělal popřípadě nějaký rumpál nebo něco. Je to jenom, co jsme se o tom bavili, jo? Není to zase, že už tady o něčem mluvíme konkrétně, takže neholduju tomu, ale říkali jsme si, že by mohla dostat nový kabát, tak nevím, jestli to je vhodný vedle kapličky nebo není a musel by dostat nějakou podobu. Jedna věc. Další věc je vánoční strom. Chtěli bychom tam po případě vyřešit vánoční strom, že by se tam mohl zasadit nějaký, který by se používal potom další roky následní. Vybrat nějaký vhodný místo, buď teda vepředu asi u té zastávky, protože za tou kapličkou je nějaká váha tam byla, jestli říkám dobře, a je tam asi nějaký místo, nevím, jestli by to tam bylo. Takže tam nevím, jestli by se mu úplně dařilo. Takže to je taky taková myšlenka, co, jak to udělat. No, dětský hřiště prvky vhodný za kapličkou, no, tak je to, co vidím, tak spousta maminek tam chodí s těma dětma, tak ono je pak těžký někde něco vybrat, aby se každý jako zavděčil, jestli se to tam hodí nebo nehodí, no, tak něco se tam asi hodí víc, něco míň. A je to slova do pranice, no. Já jenom jestli tomu můžu teda, to je i to štubě. Tady, protože jsme se tím tu zabývali opravdu intenzivně 4 roky, jo, to bez pardonu. A vyšlo z toho, že tady nejdřív, než tam se zasadí, to taky jsme měli, že jo, tu myšlenku zasadit strom, protože ano, nejlepší je mít zasazený živej, že jo, vánoční strom. Studna, že jo, herní prvky, ale tohle to jsou věci, které jsou až ty druhotné. První i přechod a všechno je třeba vyřešit to dopravní řešení. A říct, které z těch, které tady máme a máme fakt už všechna ta dopravní řešení, která existují, je zpracoval. Je to tady, je že jo, prezentoval to, jak tady zastupitelům novým, tak i jsme byli připraveni, že v rámci pracovní skupiny ohledně návsi, která tady byla, takže by to mělo být konzultováno s veřejností, aby on přesně řekl, které to dopravní řešení má plusy, mínusy, jestli je vůbec realizovatelné z pohledu dopraváků nebo není. Jo, takže ty řešení jsou tady na stole a od toho je třeba se jako odstartovat. Protože když tam vysadíme strom někam, kde třeba bude něco jiného. Takže to si myslím, že je špatně. Jo, a i v konzultaci, i pokud bychom tam chtěli něco opravovat nebo tak, tak by to už mělo být v kooperaci právě s nějaký tady s tímto řešením. Jo, a s architektem, který se tomu bude třeba takhle věnovat, nebo tu situaci zná. Těch architektů tu bylo několik. Že jo, víme, a jsou to architekti dobří nebo
jako hodně špatný nebo hodně výborný, ale tady musím říct, že třeba to, že někdo zpracoval všechna ta dopravní řešení a umí o tom, jo, a vlastně i teď spolupracuje se Suskou ohledně opravy toho mostku, tak bych se držela toho, že by se spolupracovalo dál, aspoň odprezentovat to, která ta řešení jsou tam určitě dvě až tři. A dá se, my jsme to i řešili tak, že oni se dají i etapovitě postupně jako budovat. Jo, že to, protože ty peníze na celou revitalizaci nás je, to je velký balík. A abychom mohli něco začít a třeba už třeba vysadit ten strom nebo to, takže jsou tam řešení, která jsou etapovitá. To znamená, že můžeme udělat třeba jeden rok jednu část, druhý rok další, jo, a postupně se dopracovat celá té návsi. Případně hledat dotační programy, že jo, protože těch dotačních programů na veřejné prostory už mnoho nebude, jo, takže se i to, nebo na dopravní, jo, na opravy silnic a tak. A s tím i souvisí ten přechod, protože pokud nebudeme vědět, kde má co být, jestli můžeme ze silnicí uhnout o 5 cm, nebo o 10, nebo o půl metru, nebo které to řešení bude nejlepší, tak si myslím, že je to vyhazování peněz. No ale třeba ten strom si myslím, že jako čekat na nějaký... Ale musí ten strom mít svoje místo, kde bude i umět žít, že jo, kde bude umět... No těch míst tam moc není právě. To si nemyslím. A takže proto, protože tam je i v tom, jako se počítá i právě s kaplí, aby na něm bylo vidět, protože ten strom sice je hezký, když je malý, ale on roste, že jo, takže do budoucna by to, a to si myslím, že zrovna jako sami určitě nejsme schopni. Ne, to já neříkám, že sami bychom to měli vybrat. Jo, můžeme ale... to vybrat po nějaký konzultaci s nějakým teda dobře architektem, aby se to tam zapasovalo, ale třeba zrovna ten strom jsem si myslel, i kdyby se to vybralo, s tímhle tím, tak to může předběhnout nějakou dobu té etapizace a konkrétně, když se pak ten projekt může přizpůsobit tomu stromu. Ty dopravní řešení máme udělaná, takže by bylo škoda. No ale jako takhle, že dopravní řešení by změnilo i konkrétně úplně... To jsme tady viděli. Ale zase si myslím, ten prostor třeba... Ale to je třeba s tím, ve spolupráci s třeba zrovna tady třeba s panem architektem. To jde o to, ale kdy to... Ještě on pracuje se Suskou, že jo, spolupracuje na tom mostku, takže by to a tu situaci a tu problematiku tady teď zná nejlépe ze všech. No tak bude záležet na nás teda, jestli se k tomu postavíme, že budeme čekat na, jestli si vybereme teda nějakou takovouhle etapizaci toho předělání té dopravní situace a následně až potom budeme přizpůsobovat třeba ten strom. Tady je vybrat to dopravní řešení. To je základ, protože to mění no, tak... situaci té návsi. Ve chvíli, kdy ho budeme mít, tak třeba v kooperaci právě... Tak si myslím, že asi nejdřív bychom měli, pokud teda nějaký projekt na to, tak jestli na to budou finance se do toho pustit, nebo nějaká dotace. Já asi si teď nerozumím trošičku. Ty dopravní řešení tady jsou, takže by bylo dobré si nad nimi sednout i z veřejností, hlavně z veřejností, protože je to tak palčivé téma a nerada, protože jsem tady zjistila, že lidé umí lhát, jako fabulovat, že jo, ve smyslu tom, že bez veřejnosti a bez jasného prodiskutování s veřejností se tady potom povsi vedou fámy, že tamhle že někomu půjde po okny silnice nebo nepůjde, jo, že to zastupitelstvo už rozhodlo, nebo starosta to, nebo starostka to rozhodla. Jo, takže takhle to vůbec není. Takže nejdřív jako vzít ty dopravní věci, představit je lidem veřejně, na veřejném projednání, jako bylo veřejné projednání ohledně prameniště. Potom samozřejmě to je jasný, že tam z toho něco vyleze, ale samozřejmě u toho musí být ten architekt. A k tomu potom se připojí to, že se rozhodneme, že jo, ano, tohle dopravní řešení, do toho jdeme, je reálné, můžeme ho udělat. Teď je potom otázka, jak se dál rozpracuje.
ale my mezi tím i s tím architektem už můžeme ty dílčí věci řešit, aniž bychom na to museli mít projekt. Že? Jo, zasazení stromu, jo, jestli tam nebo tam, to je, myslím, věc a zase nerada bych, aby tady docházelo k tomu, že zasadíme strom a pak bude horko, nebo nám zaschne nebo něco, protože bude špatným místem. No, já jsem si zase říkal, že než čekat, než se bude řešit taková situace. Ale to není otázka roku, tohleto můžeme říct, tady dopravní věci jsou, to stačí svolat veřejné projednání, domluvit se a odprezentovat a je to. A můžeme zasadit strom buď na jaře, nevím, jestli se to podaří ještě teď, ale určitě na podzim. A o Vánocích můžeme zdobit už strom. To bychom se museli rozhodnout k dopravnímu řešení teda, ale to si myslím, že nebude úplně rozhodnutí. Tady asi prezentace. Jo, tady jde o to, aby veřejnost věděla všechny ty možnosti, které jsou. Jiné nejsou. Jiné neexistují, my je máme na stole. Jo, takže aby to veřejnost věděla, že tady se nerozhodlo nikdy nic, jako se to popsy říká, že jsem já tady něco rozhodla nebo něco takového. Ne. Jo, takže tady došlo, tady Honza Hinku u toho i byl, i do té pracovní tam chodili. Když to skočím, těch řešení je teda kolik? Těch máš, ne? Já se ptám, jestli víš, kolik jich je. Ne, 3, 4. Prezentoval 4, co jsme tam byli naposled. Jak tady prezentoval přece na té pracovní schůzce? No? Jedno je, ale to on samozřejmě umí odprezentovat k tomu i to od City Upgrade, že, co bylo v rámci té architektonické studie obce. No ale to jsou jediný dopravní řešení a už jiný dopravní řešení být nemůže. Takže on zpracoval jediný možnosti dopravního řešení. Jo, to znamená, máme tu City Upgrade, které je jedno řešení a potom 4, takže máme 5 tady možností. Takže pokud nemáme úplně jinou možnost, když se budu bavit třeba o tom stromu, třeba, mohu říct ano, z těch konkrétních 4 nebo 5 podob se ten strom může dát sem. Třeba. A můžeme předběhnout to, co říkám, to rozhodnutí toho, že nemusíme čekat na to, jak se bude vyvíjet dopravní situace. Tak. Ale vidí to, jako tady to určitě, on vidí lépe než my. No, ale tak můžeme to předběhnout celý ten proces, který bude třeba trvat, ještě si myslím, nějakou dobu. A třeba ten strom, když ho tam dáme, tak zase bude trvat ještě nějakou dobu, než nám vzroste, než nebudeme tam dávat 10-metrový, 15-metrový, že jo? Takže nějaký, zase nevím, co třeba vybere nějaký. Odborní. Tam je dobré, že třeba i zrovna tady mý i vybrat ten strom, nebo tam. Jo, tak proto říkám, že už můžeme zkombinovat. Všechny ty řešení se tak nepřekrývají. Některá se překrývají. Tak další. Ty dopravní řešení, ty už jsou vlastně posvěcený policií? Tam už je to jasný, že policie odsouhlasila, že to může tak být? Policie, to byly dopravní řešení, jsou s dopraváky. To by žádný architekt neudělal nějaký návrh. Ono to tam i zaznělo, že třeba to tady jste určitě zaregistrovali, že říkal, že toto přes dopravní neprojde, toto zase projde, takže to určitě tak je. Jo, takže všechny ty návrhy projdou přes dopravní. Já jsem neřekla, že projdou přes dopravní, já jsem řekla, že že žádný architekt nepracuje bez konzultace s dopraváky. Takže je to teda zpracovaný už rovnou s konzultací dopravní. A on to i říkal a prezentoval to tady. No takže po případě, kdybychom se třeba pro ten strom rozhodli, tak bychom mohli touhletou cestou jít, než se to bude praktikovat, tak bychom tam mohli jít. Protože za mě ten strom je vždycky takový každoroční boj a oříšek, to tam jako vybrat ho a tak, no tak ne vždycky se to povede a když by tam byl za mě nějaký stříbrný sparček třeba, tak bych tam taky neviděl úplně nějaký. Než se vyřeší urbanisticky, řeším náci. Uvidíme, jak bude velký ten strom, co tam. No to si myslím právě, tak, ale proto jsem jako se snažil najít tu cestu, to předběhnutí toho dopravního řešení
ten strom tam dát před. No. Jo, jo. Pak teda ještě jenom doplním, zase myšlenka, není to nic, nemá to ještě konkrétní podobu. Vlastně jak se tam dělá vždycky na Vánoce to zpívání u toho stromu, tak že bychom to mohli příští rok třeba posunout trošku, kdyby se domluvilo nějaký pódium taky menší, ne úplně, že tam bude stát měsíc jako na Hluboký, ale třeba nějaký menší pódium, obdělat to, že by ty děti, které tam vystupují, byly trošku vejš, ale zároveň by se mohli i pozvat nebo domluvit nějaký kulturní vyžití. Takže spojit to, že by se tam ty lidi trošku zdrželi díl, protože tam, když už je s tím taková práce, to tam jako nějakým způsobem zorganizovat, tak pak se to během, skončí to za hodinku a všechno se to rozprskne. Takže třeba udělat nějaký občerstvení, nějaký trh nebo něco takového, nějaký stánek, škola, i třeba s hrdějovickou keramikou. No, ale opravdu, jakože tak udělat tam nějaký takový jako adventní trhy nebo něco. Udělali bychom si tam při příjezdu do obce by se mohla udělat, jako jsou vždycky ty šňůry tam a ty plachty, takže by se opravdu třeba ten termín to udělalo, musel by se to trošku dát dohromady, ale taková myšlenka jenom nějakého takového vánočního zpívání, aby to mělo trošku pro ty lidi, protože se nás tam sešlo docela dost teďka taky, ale rychle se to rozprchne a když už se, prostě se tam s tím dělá takovýhle, myslím si, že Betlem nádherný taky a jako co tam, co jste se tomu všichni věnovali, tak opravdu lidi to měli jsme o toho na tom fakt hezkou odezvu, že to lidi ocenili, že i nezávisle, že přijdu na sport a i na tom sportu mi lidi řeknou, je, vy tam máte krásný Betlem, jo, takže jsme samozřejmě se do toho zapojilo spousta lidí a prosím? Dokonce jsme byli i na internetu s Betlemem a se stranem. No, tak je to, kdyby se to nějak jako zase posunulo někam, tak třeba by to mělo taky no, nějakou tradici. Dělá vánoční hvězdy, takové miniatury, jo, modrový, pak dělá Mikuláše čerta, spoustě takové miniatury, právě tomu adventu, ono pěkný, takže kdyby takový stánek, jo, a to, bylo mu to už řečeno. Řekl, že je to taky, no. Kdyby se to jako realizovalo, takže to je prostě takový nějaký, někdo by si vzal trdelní na starosti, no, někdo keramiku. No, je toho jako z toho občerstvení, můžeme to pojmout i tímhle způsobem, že kdyby se vlastně lidi domluvili mezi sebou víc lidí, takže budou dva, tři si udělají svůj stáneček s punčem, jo, může být, každý si může udělat svůj punč, nebo vánoční punč a může být soutěž vyhlášená v punči, je to jako těch možností je spousta, akorát se k tomu ti lidi musí, nemůže to dělat jeden, dva, tři lidi, musí se opravdu na to sejít víc lidí. No. No, já bych to tady jeden den, já bych asi přimouřil oči, že tam asi nebude. No, my chceme, aby to začalo trošku dřív, že protože se to řeší vlastně od pěti, to začne a v půl osmi, v osm jsou všichni pryč. Takže právě, že bychom to řešili třeba od jedný, od dvou odpoledne, byly by tam ty stánky, klobásy, trdelník, palačinky, já nevím co všechno. Je to neděle, stejně vždycky. Poslovali jsme s tou keramičkou, bylo by tam třeba pět, šest stánků, zároveň s tím stavným podiem. A v pět by klasicky probíhal vlastně ten program, který všichni znáte. Jo, aby to nebylo kvůli... Jo, já to vím, no, že... Jednomu ze starostů, jo, že na něj všímaví občané poslali hygienu, nebo tak. Na takovouhle akci tady doufám, sousedskou, která byla myšlena jako, že sousedé sousedů, že jo, a dopadlo to. Co bychom to teda asi nějak pošetřit, no? Jo, to pozor na to, jo. Silnej punč. I pro hygienu. Záchody budou kadeců, ne? Já se zeptám, ne, ty jsi udělali záchod, že jo? Tam je záchod na okonáci. Já se zeptám, před nějakým časem se tady diskutovala ta zastávka tam u školy, jak to mají ty lidi pod okny. Se to někam jako posunulo? Zatím se to někam neposunulo. Tak se neposunulo. No, zatím se to neposunulo, takže... Jakože zastávka se neposunula? Nic se neposunula, ani zastávka, ani jednání se nikdo neposunula. No.
Ještě někdo má nějaký dotaz? Jestli bychom vás mohli poprosit o vybudování přechodu v Luční ulici. A na kterém místě? To nevím, na kterém. Tam... No tak ono tam, to už je zase téma asi... Back to basic. Já teda úplně nemám... Má to řešení, tak to se... Takhle, řešení to mělo. Já se přiznám, že teďka teda momentálně ta situace, kde se zabrzdila, ale byl tam, myslím, že to ztroskotalo jestli, ještě na pozemku, který je v silnici. Silnice vlastně, tak tady s Honzou, jako s jedním z majitelů jsme na ní problém, že jo, takže tam došlo k domluvě, ale jsou tam dva majitelé, ještě další, a to možná Petr zase Slezáku bude k tomu vědět víc technicky, kteří bez jejich souhlasu nelze to zrealizovat. To bylo na dobrý cestě, že jo? No, ale tam zase se dostala obec do kolize, protože tam by udělala protiprávní, že jo, úkon, za který nemůže udělat, jo, to, co jeden ten majitel chtěl. Takže to zůstalo vlastně v tomhletom bodě, že je to, dá se říct, stojí to na nás. Tak, takže vyprojektovaný přechod jako takový je. Povolení je. Je projednán. Nebo není možnost povolení, není, povolení. Tak. Je vyprojektovaný, je prošlý a prodiskutován s dotčenými orgány státní správy, ale chybí dotáhnout ty majetkový vztahy. Kdy s panem Henkem bylo domluveno v to, že by se realizovala stavba na jeho pozemku bez nějakých finančních nároků nebo nějakou kompenzací, tak byla která zase... Já můžu? No musíš. Ne, tak když to je... Která za dotčené jakoby 2-3 metry čtvereční chtěla nějaké nehorázné peníze a naproti a tam taky jakoby ta finanční kompenzace z hlediska komerční nebo soukromí sféry asi by byla pohodě, ale prostě z hlediska obce by se udělal nějaký precedens a nechtělo se jít formou to, aby jsme už nikdy nic neudělali. Vždycky si myslím, že jako ty lidi by měli pochopit to, že ty věci nejsou soukromí, jsou pro veřejnou potřebu a tak by nějakým způsobem měli své v uvozovkách obohacení zmírnit nebo ho přejít. Ale bohužel doba se mění. A já se zeptám... Jsem měla naposledy jednání někdy v létě, ještě nebo na jaře a stále si stojí za sebou, takže jako, když se zeptáš, že jsem jednala s majitelem. Ne, já se chci zeptat, jestli máme teda jako řešení, když vlastně nepřistoupíme na to finanční odškodnění nebo vyrovnání, tak tohle místo je prostě pase. Tak tím by se to muselo celý posunout, ale furt je věcí, že ty soukromí vlastnictví prostě nejsou v naší obci, oni nejsou v žádné obci vypořádaný. Vždycky dochází k tomu, že se člověk dotkne těch soukromých zájmů. A stále jsou tam ty samé. Ty samé majitele. To jsou tak musel být pozemky před pro toho majitele, ano. Já tam jenom vidím jeden dvě straně nějakých chodníků. No, ona je to i silnice. No a počkej, po té silnici, když je jich, tak tam lidi jezdí, ne? Ne, povrch je Susky, kraje, neboli a spodek. Jo, ono je to tak, že vlastně nic se nemění, ale tou stavbou jako takovou se něco změní. Jo, takže začne vybírat mýto. V tom momentě se musí dojít k tomu, co vedle existuje, tak se musí znovu odsouhlasit. Na silnici je stavba na cizím pozemku. A tam mu nevadí? Tam mu taky nevadí. Tam si nic nemůže udělat, tak je postavená, že jo? To je po celé trase, až na hlubokou je spousta pozemku. Ale já jsem prostě nechtěl se dojít k tomu procentu, že se dá něco nalimit, než obecně by mělo být. A na tom to vlastně ztroskotalo. No, takže jako situace byla, že tam už to skoro bude a bohužel to zase ztroskotalo na tomhle tom.
já nevím, že to bylo někde fakt asi v létě, nebo kdy to bylo, že už to opravdu jako vypadalo, a, ale prostě nějakých pár metrů, který tam chybějí, no, tak ač jsou třeba v silnici, tak, tak je to zase, no. A myslím si teda jako, že nevím, no, jestli teda ustoupit tomu a no, kdyby přemýšlím, jako ustoupit, tak to prostě není reálný z tohle důvodu, že se dostaneme. Usunutí toho přechodu, Petře, to jsou stejný majitelé. Je to, furt se to jako dostávají do problémů s těma pozemkama. Ono neuděláš na spoustě místech skrz ty majitelé právě tady ledících. Tak. Tam myslím, že se nám z toho vyváže akorát tady Honzík. Tak no. Se kterým jediným je domluvu. No, tak... A ještě tam myslím je jiný. Tam nabíhá i... No tak, no ale bude to mít. Takže třeba časem někdy to zase třeba někdo vyhraje. Tak pak budou moc chytřit. Možná budou chodit před přechod. No, až tam budou jezdit kamiony s hlínou z koridoru. Tak tvrdí, že tam nebude jezdit aut víc, než tam jezdí doteď. No, takže... To je pravda. Ale může se zkusit, to jsem se taky setkal, že mnoho lidí reaguje na určité jakoby, lidi. Tak můžete zkusit mluvit, třeba se to pohne někam jinam. No. Já myslím, že už bude čtvrtý pořadí. Jo? To určitě. Musíte zjistit, co není. Peníze. Peníze. Říkám kromě peníze. Já myslím, že tady... Tak tady je právě ta situace, kdy jsou ty podmínky jako obce nastavený a tam ta finanční stránka prostě je daná. Ne? Obec nemá ty pravomoce, co má soukromník. A směňovat to za metry. Možnosti takhle. Kdyby se našel nějaký mecenáš, no, nějaký jiný silnice, to by nešlo. Oni tam jsou určitě desetinásobky, tak třeba výměr. My jsme s majitelem, o kterým se tady, bavíme, jsme řešili vlastně pronájem za hospodouce na hřišti, protože sportovcům končí 28.2. smlouva a kde majitel vlastně 1700 metrů. Tak když přeskočím ty dvě varianty, které nám nabídnul, tak ta třetí varianta byla, že chtěl u Opatovic, na té příjezdové cestě do Opatovic jako z Hlubocké cesty, 15 250 metrů směnit za těch 1700 svých. Takže stejným poměrem si vemte tady tu silnici. A... Takže je to těžký. Škoda, že jsem mohla něco směňovat. Tak jestli má někdo ještě nějaký dotaz? No, do diskuze. Jestli ne, tak já bych všem poděkoval a ukončil bych ve 20.30 zasedání zastupitelstva.